Už mohu odtajnit našeho hosta, se kterým jsem se seznámila letos na Silvestra, kdy jsem byla na Silvestra u Kruntorádu Bartáků. Petra Kruntorádová je matička tady pravého domácího rádia, takže si myslím, že můžu toto jméno zveřejňovat, že tady asi není nikdo z posluchačů, kdo by nevěděl, že pravé domácí rádio souvisí s pravým domácím časopisem a pravý domácí časopis souvisí s Petrou Kruntorádovou a Danem Bartákem, kteří jsou rodiči toho a vlastně tím pádem i tohoto projektu spolu s Jardou. A tam jsme s Tomášem měli čas i pohovořit o nějakých věcech v rámci seznámení a zjistili jsme, že na spoustu věcí se díváme, jako vnímáme je podobně a díváme se třeba na nich z jiných úhlů pohledu a jinak je třeba popisujeme nebo bereme to z jiné strany, ale že rozhodně je to pro nás jako vzájemně obohacující. Takže já tady vítám Tomáše Heislera. Ahoj Tomáši. Ahoj Zmona. Mě zaujalo to, když jsme se domlouvali na tom vysílání, který je od 6 do 9 a já jsem ti říkala, že můžeš přijít, kdy chceš a ty si řekl, že radši dřív, že potom už, že máš nějaký spací režim, tak já jsem se chtěla zeptat, jestli to máš opravdu, jako jestli je to proto, že seš raní ptáče, že máš rád jakoby tu strukturu, ten režim, tak jak ty miminka jakoby to potřebují, nebo co je ten důvod, že ten večer je pro tebe už nevýhodný? No raní ptáče, no, jakože mám dopoledne nejvíc energie, možná mám takovou ještě takovou vlnu po obědě, ale pak od 5. hodiny dál už je to takový, jako už bych radši někde jako seděl a odpočíval. Ale nějak jsem za ty leta pochopil, že společnost v určitých oblastech jede prostě večer, takže to nějak jako umím si dát kafe, tak mám kafe. Ano, kafičko, ale rozloučil se s dnešním spánkem. No, tak nějak. A ještě navíc teďka čtu knihu o cirkadiánních rytmech a dozvídám se, jak důležitý to prostě je, to jako by brát v potaz. A to je moje další otázka, že jsem se chtěla zeptat, jestli to děláš proto, protože respektuješ nějaký rytmus, nějaký vědomí jako o rytmech a jestli se to snažíš jako dodržovat takto vědomě v rámci. No, tak jsme o tom trošku mluvili, že jo. U mě je to dost vedený tím, že dlouhodobě blbě spím a vím, že když udělám prostě určitý věci během toho dne, kafe, alkohol, koukání do počítače po 6. hodině, tak o to hůř pak spím, nebo pokud dlouho neřeším maily, třeba pokud mi to tam jako nabobtná. A nějak jako s tím souvisí to, že prostě fakt jako po té 6. hodině abych měl mít vypnuto, pokud se chci dobře vyspat. Takže je to součástí prostě tvé laskavosti k sobě, tvé péče o sebe. To je hezky řečený. No, ale tak mi přijde, jako, že to je jako se surfováním, víš co, jako, že já se můžu jít plácat někde jako do moře a doufat, že přijde vlna, anebo líp pochopím, kdy tu vlnu mám a pak prostě vyhodím bord a jedu. Tak nějak se vlastně tohle to snažím, což je taky vlastně absurdní, mě bude za měsíc 50 a v tomhletom věku vlastně se dozvídám, jak já to mám, tak jako mě nepřestává udivovat. Já, když jsem se ve 42 letech dozvěděla o cyklické ženě, tak jsem říkala, what? Kolik bych si jakoby ušetřila falešního nárokování na sebe, kdybych věděla, že je to nesmysl, že opravdu je úplně v pořádku, že někdy cvičím, někdy necvičím, někdy se přejím, někdy se nepřejím, že někdy se mi daří tohle, někdy se mi daří něco jiného. Že vlastně to know-how na sebe, nebo to know-how na lidskou bytost jako takovou, my vůbec nedostáváme. Já, jak dělám ty svoje One Human Show, kde vlastně jakoby mluvím o těchto věcech, tak vždycky říkám, jako myslím si, že ten správný čas by měl být v době puberty, kdy jakoby je ten přechod z toho dětství do dospělosti. A nejakutnější poslední čas, kdybychom se toto měli dozvídat, abychom teda ten software tomu upravili a ten život, je středoškolská úroveň vzdělání. Jo, tím myslím teda i učňáky, myslím věkově. A tam bychom se měli dozvídat o něčem, jako je rytmus, cyklus, vývoj a o všech těchto věcech, o kterých se teda budeme tam bavit. Já si myslím, že kdybychom se to dozvídali, tak by náš školní systém neprodukoval dost zaměstnanců a některé naše montovny by měly problém a museli by dovážet dělníky odinut. No. Samozřejmě samoreprodukce otroků by tím to by šlo dolů, dostala jaksi zádrhel a spousta lidí by se jak Matrixu začala probouzet ve svých nádržích, respektive by se nenechali do těch nádrží tak narvat a nenechali by si nadat hadičky. Matrix je takovej můj zásadní film a
mně se moc líbí ta metafora toho, že je nám odsávána ta životní energie a my o tom nevíme, protože je nám promítaný nějaký tady jako počítačový program tomu, čemu říkáme realita, myslíme si, jak žijeme zajímavý životky. A mě takhle jakoby pobavilo, my se díváme na nevolnictví a na poddanství, jo, jako na minulé vývojové stádium, kdy oni chudáci měli nějakýho pána, nějakýho lenního pána, který měl nějaký právo první noci, zatímco my v demokracii jsme svobodní. A před 5 lety mi přišel mail od kamarádky, kde bylo hezky tabulkově prostě vypsaný, kolik peněz z toho, co si vyděláme, odvedeme na daních. Jo? A to bylo před 5 lety. Jo? Od té doby se samozřejmě utahuje a teďka samozřejmě po tady době pseudoapokalyptické se utáhne ještě víc. A z toho součtu na jídle, na benzínu, prostě VZP, sociálka, všecko. A byl to takový pěkný, milý 75. 75% z toho, co vydělám, jde, jak já říkám, do eráru. Jo, kdyby s tím hospodáři ve vzájemné spolupráci měli hospodařit, to člověku až takový jakoby hysterický, jako ironický smích nabíhá už při tom, když vyslovuju tady tyhle slova. O tom se taky spolu určitě budeme bavit. Takže já si myslím, že nás to tak hezky teďka ta doba připravuje na to, abychom byli jako spokojení s malou výplatou, ale za to pracovali díl a odevzdávali 90. Myslím si, že tak za rok už si o tom jako budeme povídat jako o hotové věci. Ale zpět k tobě, že já teda jenom Tomáš... Mě teď napadá takových věcí, jak mluvíš. No právě, jo, že... já právě jenom abys věděl, že to není jenom jako, že daním, host, třeba. Že já se taky k tomu jako nějak se potřebuji do toho éteru vyjadřovat. Jo. A tak mi to řekni, co tě napadá. Mě napadá, že platíme o to větší daně, o co menší daně platí korporace a miliardáři. Ano. O co víc fungují offshoreový účty a různý jako daňový kličky a tak dále. Ano. Což je něco, o čem se nevede úplně jako veřejná debata a měla by se, protože no, to je... Protože se neukazuje prstem, kdo je ten parazit. Tak. Jo. A pak k těm vlastně jako, že mě napadlo Yannis Varoufakis, takový můj oblíbený bývalý řecký ministr financí, ekonom, profesor, tak ten radí se na Matrix dívat jako na dokument. No, že to není hraný film, ale že to je dokumentární film. Takhle já to beru. No, a občas se na ně jednou za rok se na ně kouknout a vlastně si jako připomenout, jak ono to jako funguje. A pak ještě jsem si uvědomil, teďka při práci na té své poslední knize mě překvapilo mi mraky věcí, ale například to, že v historii nikdy nebylo tolik lidí v otrocké práci, jako je momentálně, že těch otroků je dneska víc, než během transatlantického obchodu s otrokama, jo, což vlastně nevíme, protože my jsme vlastně odřízlí od toho, co nosíme, co jíme, v čem jezdíme, v čem žijeme, protože ty otroci nejsou vidět. Že jo? My vlastně kupujeme ty produkty a nevíme, kdo je zatím. Ano, a když bychom chtěli mít bezúdržbové otroky, jo, abychom nemuseli investovat do ochranky a nemuseli investovat do jejich bydlení a nemuseli investovat do jejich jídla, kdybychom chtěli mít bezúdržbové otroky, tak jak bychom to udělali? Vytvořili bychom krásnou iluzi o svobodné volbě, o svobodné vůli, vytvořili bychom jim iluzi, že jsou svobodní a oni už by se nám otroci reprodukovali sami, což teda už několik set let krásně dělají. Právě tím, že si vůbec neuvědomujeme, kým skutečně jsme, kým lidská bytost je, jaký má schopnosti, jakou má moc a s čím souvisí a s čím se může napojovat, s čím vším může spolupracovat, s čím vším může koexistovat a z této koexistence může mít taky jako pocit jako radost, lehkost, hravost, kreativita. A neuvědomujeme si v individualismu, což je jo, naše ideologie, nebo konsumerismus, nebo těch názvů může být, jak moc jsme tím, s kým jsme, jak moc jsme součástí vlastně kultury, jak moc, kolik rozhodnutí, jak velký díl našich rozhodnutí za nás dělá jenom to, že jsme součástí nějaký většího celku. Ano. Si povídal teďka s kamarádem, který žije v Dubaji dlouhodobě, o tom, jak vlastně tam vůbec nepije. Aha. Protože je to těžký si ten alkohol sehnat, že musí jít několik úrovní dolů do nějakého skrytého supermarketu, tak vlastně mu to za to nestojí a vlastně vůbec nepije. Kdežto v Čechách střih, co si dáme? Že vždycky první otázka, ten co si dáme? Zvyk. No, že si vlastně nemůžeme sednout bez toho, že bychom si něco dali. No, tady tohle to si myslím, že je krásně teďka, jakože mnozí z nás to, o čem mluvíš, to, jak nás to kolektivní vědomí, to morfický pole určitý mentální myšlenkový ovlivňuje, tak já jsem toto velmi markantně pocítila, když začala tady tahle karanténní
věc, tak samozřejmě se mi spustily paniky z neznámého, jako nám všem. Teď já jsem jako logika, umím myslet hodně dopředu, takže mně došlo, že aha, tyhle, takže teďka lidem prostě se vycucnou jakoby peníze, to znamená, že nebudou mít peníze na ty nadstandardní služby, které jsou nad to přežití. Všechno, co já nabízím, je nad přežití. Já jsem pro software kvality prožívání. Ano. Tam já mám jako služby, tam já jsem užitečná, tam já patřím, jo, kvalita prožívání. A takže se mi spustily tyhle věci. No a já mám tu maringotku a tak jsem začala jezdit, že jo, na tu maringotku v rámci nějaké jako možné psychohygieny tehdy. Letos se teda pokusili i tuto jako znemožnit, ale nevím, jestli někoho se podařilo zastavit, jo, protože potom já jsem si říkala, tak já si přečtu, co teda vlastně jsou za ty výjimky. Zjistila jsem, že se vlezu úplně v pohodě s každou svou činností do nějaké té výjimky, proč můžu opustit okres. Pak jsem zjistila, že stačí si to napsat na papír. Takže já jsem si vyloženě vychutnávala tu absurditu toho, že jsem vytrhávala to z nějakých sešitů, že to bylo mastný flek na tom byl třeba, jo, ušmudlaný, abych jako dala najevo, jak to nemá tu žádnou úřední hodnotu. A tam jsem si prostě rukou napsala, že já, Simona Babčáková, prohlašuju, že teďka jedu, já nevím, pečovat o dítě, když jsme jeli ke kámošce s dcerou, ke kámošce s její dcerou. Jo, a překračovali jsme. A nikdo mě samozřejmě nezastal. No, absurdistán, ale o tom jsem nechtěla mluvit. A ten markantní rozdíl v tom těžkém strachu, když jsem opustila Prahu. A pak zase, když jsem se do ní vrátila. Já kdykoliv jsem se vrátila do Prahy, která je, že to město hodně lidí, zahuštěno, vidíš ty lidi v rouškách, vidíš, jak ty výlohy se vyprazňují, jak krachují ty podniky. Čili ten strach je tady prostě opravdu zbytnělej. A mě jeli ty myšlenky. Mně jeli ty myšlenky těch strachů, obav, když ne o sebe, tak o společnost, o planetu. To už je jedno, kam si to člověk jakoby pošle, prostě ta mysl to nabízí, takže ta tam, jak vopička tam prostě háže jako ty, o to ovoce, a chytá se toho, ale vyjela jsem prostě do té přírody a tam nic takového nebylo. Tam bylo ticho, tam byla ta schopnost, tam byla možnost soustředit se na tu přítomnost a říkala jsem si, tak moment, co vidíš tady a teď, jo? A to bylo to jaro, který je teďka, jak mě dojímal každý ten lísteček, každý to poupátko, který v sobě má ten potenciál a ten čerstvý lísteček v sobě má ta zelená, je taková ta jasná, čerstvá zelená, ta vitální. Takže to mě úplně, já jsem se tam prostě dojímala nad lístečkama, zpívala jsem jim písničky. Jo, a žádná apokalypsa se mě netýkala. Pak jsem se vrátila do Prahy a spadlo to na mě prostě zase jak poklop prostě pod poklopem. Já jsem si Tomáše pozvala hlavně z toho důvodu, že ho mám spojenýho s pojmem slušná firma a já se okolo konceptu etiky ve firmách a okolo konceptu vyrobit nějakou značku etiky té firmy, aby firmy byly motivovány se etikou zabývat, jakoby motám z vícero stran. Takže když jsem se s tebou seznámila na Silvestra a dozvěděla jsem se o slušné firmě, tak mě to udělalo, tak ono už to existuje, takže já už to zařizovat nemusím. Jo, protože já jsem se o tom bavila s Petrem Winklerem, z Národního ústavu duševního zdraví, že by... My máme volajícího, máme dotaz. Oh my God! Ježiš, já jsem vzrušena. Tomáši, musíš si vzít sluchátka, aha, protože ty uslyšíš teďka, na co se divák nebo divačka ptá. A přijímáme dotaz. Haló, haló. Hezký večer, tady Helena. Hezký večer, Heleno. To jsme rádi, že nám voláte. Tak můžete slyšíme se, já vás slyším. A můžete se na cokoliv zeptat. Teď podle hlasu nepoznám, jestli mluvím přímo s paní Babčákovou. Teď jste nebo ne. Přímo se Simonou Babčákovou, tam není varianta jo, B. Super. Já jsem vám nedávno psala na Messenger, když jste vlastně dávala tu výzvu ohledně nějakých improvizačního setkání, ale vy jste si ji nepřečetla, asi to nějak zapadlo. Já jsem vám tam i jako děkovala za všechny mechy, které jste stvořila, protože to se jednou... Ano, mám tady jeden kousek, ano, mám ho tady sebou taky. Takže za to jsem vám chtěla poděkovat, ano, a celkově pozdravit, že jste mý duši blízka a že někdy sdílím tu tíhu, kterou cítíte. Ano. Ale zároveň právě se, jak se teďka bavíte o tom, o těch otrocích, o tom systému a tak. Ano. Tak vlastně teďka se objevila v mým životě možnost odejít do komunity. Aha. Takže se z toho raduju, že vlastně nebudu muset otročit, jakože jsem dlouho taky vstávala do práce a tak.
A ještě vlastně, jak mluvil Tomáš o tom, jak je ranní ptáče, tak já jsem spíš jako večerní. A právě taky jsem si říkala vždycky, když jsem stávala na základku nějak ve 6:45, protože jsem ještě jela autobusem, kdo říkám, prostě vždycky strašně jako nechuj, teď mě mamka třikrát budila, vždycky jsem si říkala, kdo to vymyslel, proč ano. takhle brzo. Ano. A říkala jsem si, jak já budu stávat prostě do práce na 6:00. A pak jsem si říkala, a teď já nebudu muset. Nebudu mít práci na 6:00. Tak, že nebudu muset. Ano. Což ano. jsem vlastně nikdy nemusela, protože jsem dělala jako takový práce, jakože spíš od 9:00. Ano. No a takže to jsem chtěla třeba říct, že vlastně nemusíme, když nechceme a že teda každý to máme různě. Já jsem si myslela, že z toho prostě jako, že se mi nikdy nechce ráno stávat, že se z toho nějak jako, že z toho vyrostu. Ne. Ale mi skoro 40, tak to mám stejně. Ne, 48 je mi taky, to mám stejně. Jakože v zimě fakt se mi nechce stávat brzo, ale v létě, když už je venku hezky, třeba mě čeká prostě výlet nebo práce na zahradě, tak v 7 stanu úplně s radostí, ale jinak jako, že, abych prostě vstávala v 6 ráno v noci v zimě někam do práce, tak to prostě ne. Ne, ne. Ne, to není přirozené. Prostě si nezvyknu a ani nechci. Nechceme si hlavně na to zvykat, to je ta podstatná informace a nemusíme si na to zvykat. Mně se moc líbilo, Heleno, jak jste říkala, že jste si vlastně uvědomila, Ježíš Maria, jak já budu vstávat na 6:00, moment, co to je úplně za debilní myšlení, já vůbec nebudu vstávat na 6:00, já si zařídím ten život tak, aby toto se nedělo, protože toto mě poškozuje. Já jenom jsem si to zařídila taky tak a pak do toho mám ty děti, že jo, které najednou zase vstávají na 8:00, takže musím kvůli ním. A musím říct, že trpím. A pokaždé, když vstanu, tak jsem na sebe hrdá, chválím se při čištění zubů, že jsem to dokázala, když vstanu jako kvůli dceři, protože já pokaždé bojuju s možností zaspat. Protože mě to jako nevadí, jo? Já ten školní systém neuznávám, mě to jako nevadí, že moje dcera přijde o hodinu později, jí to taky nevadí, její inteligenci to nějak neohrožuje, množství dat, která má určená přijímat a která ji většinou z nich nezajímá, to taky jako nějak neohrožuje. A já prostě každý ráno bojuju s tím, že uděláme dneska to, kde si jako se dospíme a vykašleme se na to. A kdykoliv se mi to teda podaří jako vybojovat, tak jsem na sebe hrdá, že jsem jako prošla tímto diskomfortem, abych sloužila systému, se kterým nesouhlasím. Ale moc se mně líbí i tady ta vaše, děkuji moc za váš telefonát, ten příspěvek, že jdete do komunity, protože to je téma, o kterým s Tomášem stoprocentně budeme a chceme mluvit o komunitách a o způsobu života, jaký je pro nás přirozený ve smyslu, jako definujeme si, co je pro člověka přirozenýho. Jo? Pro mě je přirozený prostě sdílení, radost, spontánnost, hravost, kreativita, spolupráce. A je pro mě přirozené dělat, mě vadí i slovo práce, jakoby získávat obživu nebo realizovat se tím, co mi jde, co mě baví. Ano. Logicky mě baví to, co mi jde. No protože jsem v tom dobrá, proto mě to baví. Je to jako vzájemný. Takže vám gratuluju k této možnosti a k tomuto rozhodnutí a samozřejmě mě bude potom zajímat, jak se vám v komunitě žije. Jestli jsem nezaregistrovala nějaký facebookový váš příspěvek, že jsem neodpověděla, je to možný, protože mám Facebooky dva. Jeden je soukromý, tam se mi to objevuje na Messengeru, takže tam to vidím vždycky a jeden je veřejný a tam některý míjím. Takže když mi budete chtít napsat nějaký vzkaz o tom, jak to probíhá v té komunitě, že budete mít nějakou zkušenost i třeba radostnou, oslavnou, ale nebo třeba i kritickou, že jste narazila na tohle, tak budu velmi ráda, když to se mnou budete sdílet, protože záměr na mapování komunit já už mám přes 10 let a mě to velmi, velmi zajímá to téma. Já absolutně věřím, že kmen je naše přirozenost, že stejně všichni potřebujeme svůj kmen. Ve svém životě svoje přátele vnímám jako svůj kmen. Myslím si, že během loňského roku jsme si všichni zvědomili, kdo je náš kmen, s kým mě ty vztahy fungují, nefungují, krměj, nekrměj, jak moc jsem, nejsem v síti vztahu, která je prostě zásadní, protože když padám, tak ta síť mě zachytí, a nebo zjistím, že ji nemám, to znamená, že jsem něco velmi důležitého pro kvalitu života opominula, ale nikdy není pozdě a dneska teda naštěstí těch možností, i když jsou omezeny ty fyzicky, i v tom onlineu je možnost najít spřízněné a připravit si vztahy a kontakty na to, až to půjde fyzicky se vídat, i když jako nevím o nikom, kdo by se nedokázal sejít v parku nebo najít spolu na výlet. Je to zase, jestli na ten Matrix přistoupím nebo nepřistoupím.
Takže budu ráda, když budete mít nějaký postřeh nebo dojem nebo něco a budete se mnou i nadále komunikovat, jinak i na mých stránkách oficiálních je kontaktní formulář a to je mail přímo na mě a budu ráda, když to se mnou budete sdílet, protože mě to opravdu velmi, velmi zajímá. Takže děkuji, Heleno, že jste se mi takhle ozvala. Ještě, jestli můžu jednu věc, mě právě napadlo, že bychom vás potom třeba mohli pozvat. No to. Jako hosta do komunity. No a to naprosto. Nám tam takhle, naprosto, já jsem komunitní host, úplně ideální. A že bys prostě podívala, jak to, jak to funguje. Pozvěte si mě v zimních večerech jako míč proti trudnomyslnosti. To přesně. Jsem já. A my vám teďka zahrajeme písničku, která je Only for you. A děkujeme za tenhle váš telefon. A takhle jsem taky si to nějak děkuju. Představovala, že by to mělo probíhat. Takže děkuju, Heleno, že jste to jako odšpuntovala a dala jste ostatním posluchačům vzor, jako jak bychom si tak jako měli povídat a jaké zkušenosti bychom si v tomto pravém domácím rádiu mohli vyměňovat a sdělovat. A Tomáš tady kýve a píše si připomínky a je spokojený s tím, co slyší, protože nám to bude báčně navazovat. Takže děkujeme moc. A mechy mám na sobě, tady mám na oltářičku mech a pak ještě mám na sobě šperk s mechem. Takže opravdu držím svoji mechovou linii a už jsem se letos... Já mám na stole jeden bochánek. Máte taky bochánek, já se s ním... Protože víte co, mech je za A, je to malej prales, to je jeden for, a za B, to jsou plišáčci. Takže já ty mechy miluju, že oni mají prostě v sobě humor. Měli jsme krásný telefonát od Heleny, který jsem viděla, že Tomáše stimuloval spoustou asociací, že si psal poznámky. Takže bych teďka Tomáše nechala zareagovat tebe, jenom připomenu, že Helena mluvila o tom, že se chystá jít žít do komunity. To se nám líbí, ty komunity, pak, že teda není jako nezbytně nutno vstávat, kdy se nám nechce vstávat, že si můžeme zařídit životy podle svýho a že práce nemusí být něco nezbytně, co nás nebaví proto, abychom mohli zaplatit byt, ve kterém nemáme čas být, protože jsme v práci, která nás nebaví, abychom zaplatili byt, ve kterém nemáme čas být. Jo. Mně teda napadlo hromada věcí, tak já zkusím něco vykopnout a uvidíme, kam nás to posune. Vlastně mě na tom mikro nadchlo, mikro, protože to byl jeden malej vlastně hovor, ale makro mě to nadchlo v tom, že mám pocit, že ten covid vlastně odkryl, úplně jako obnažil to, jak ta naše společnost funguje. Mám pocit, že to je fakt nahatý teďka. Úplně. Král je nahý, že sedíme v první řadě a vlastně ho vidíme. Ano. A akorát mám pocit, když sleduju veřejnou diskuzi ve společnosti a to jak globálně, tak tady v té naší malinký české společnosti, tak mám pocit, že tu nahost vlastně si nedokážeme dost dobře interpretovat, že vlastně jako nechápeme, co jsou ty kořeny, co jsou vlastně ty problémy, je tam spousta takových těch vrtění psem, že se vymýšlejí různý zástupní problémy. A přijde mi proto, že to nejhlavnější, co bychom měli udělat, tak je tohleto vrhnout se do těchto rozhovorů a s cílem vlastně vyjasnit si, co se to teda vlastně děje v tom světě, ve společnosti a co jsou alternativy tomu dnešnímu zběsilému systému. Tak to mě vlastně jako nadchlo, že jsem tady mohl být u nějakého takového telefonátu se spoustou vlastně impulzů a aha. No, mě se velmi taky týká, jak tady teda jsem se odprezentoval jako raní ptáče, tak já nejsem ani raní ptáče. Jo? Já taky jako potřebuju, jak říkala Anička, já se potřebuju mít možnost probudit, když mý tělo vlastně se chce probudit. A když tak jako vemu 20 let naspátek, nebo kolik to už je, ještě víc, jo? Že mý šťastný období byly zpravidla tehdy, kdy jsem mohl ráno vstát, kdy se mi chtělo. Ano. Což bylo po tom, co jsem odešel z korporací a vlastně jsem začal fungovat na sebe. A pak to období skončilo tím, že mý děti nastoupily do školy. Ano, jo. Ano. A úplně vlastně si všímám, úplně jako celým tělem cítím, když ráno mě zbudí ten budík, teď já vlastně vůbec nevím co. Ta surovost. Tak vlastně celý ten den je úplně jako špatně. Ano, jak je to krutý vlastně, jsi jako sebekrutý. No, že se kopneš do hlavy po ráno, začneš tím, že se kopneš prostě do hlavy. Úplně blbě, no. Jo. Vlastně chápu, proč Světová zdravotnická organizace řadí nedostatek spánku mezi karcinogeny, noční provozy, prostě patří mezi prostě rakovinotvorný, co to je za slovo? No, narušíš integritu toho člověka. To, co prostě přispívá k nemocnosti.
A pak zpátky vlastně k tomu školnímu systému, který vlastně před těma cca 250 lety vznikl jako přípravka lidí k výrobnímu pásu, přípravka poslušných vojáků pro tehdejší impéria. A vlastně jako by pochopíš, že to tak muselo být, protože to je jeden z nástrojů, jak ty děti zlomit. Že? Když prostě se nevyspalí, jsou úplně jako mimo rytmus, tak vlastně té poslušnosti dosáhneš s nás ještě těch metod, kterýma my toho dosahujeme. Toho vlastně odpojení od té jejich bytostní podstaty je hromada. Takže tohle se mi dotklo velmi, jak o tom Helena mluvila. Mě to vždycky bolí, když Josefínu probouzím, protože pro ní je to těžký, je to na třikrát a teď já vidím ten sladký spánek, to je taky symbol míru, sladký spánek a teď já vidím, jak já jsem nocená být ten predátor, to zlo, který prostě přeruší něco, co je posvátný. Teď si představ, mým dětem, ty víš, že Valča je v 9. třídě, Týna je v 5. státní Montessori základky, to znamená velmi svobodná škola, ale je státní. To znamená, a je to ještě vlastně jako komunitní škola, to znamená, že většina učitelů jsou vlastně i rodiče dětí, který do té školy chodí, plus my ostatní rodiče, který se chceme zapojit, tak se zapojit můžem. Takže to je ta komunita, takže je to jedna z našich důležitých komunit. Ano. A vlastně za ty leta, co tam jsme a že já jsem tam strávil jako velký kus života, tak se nám tam podařila hromada věcí, které mě změnily život, na který jsem jako pyšnej a který jsou inspirací pro ostatní školy. Ale jedna z věcí se nám tam změnit nepodařila a to bylo to ranní vstávání. To prostě nešlo. To nešlo proto, že většina rodičů jsou zaměstnanci, který musí být ve své továrně nebo ve své kanceláři a vlastně kdykoliv jsme to navrhli, tak byli proti, plus byl proti pan ředitel, plus vlastně tak nějak se to jako nepovedlo. Tomáši, mám stejnou zkušenost na škole Antonína Čermáka, která se snaží být v rámci státních základních škol už trošičku osvícenější, že třeba děti začínají ranním kruhem. Paní učitelka s nima komunikuje prostě hezky, jako s respektem všecko. Hmm. A kde byl dotazník, jestli chtějí začínat školu v 8, o půl deváté, v 9. Jo? Hmm. A já, konečně. No a ukázalo se z dotazníku, že opravdu většina v 8. Ani ne v té půl deváté, jo? Pro mě za mě ideální teda v těch 9, jo? Že opravdu je to obecné přání toho obecného návyku a té mašinérie těch souvislých prací, těch souvislostí prostě kolem. Takže mám podobnou zkušenost z toho, kdy jako zajiskřila mi jiskřička naděje, že konečně už. A syn byl na Londýnské, která je první stupeň do 6. třídy od 9. No a já jsem si ve školce vyjednala, že mi do školky taky na 9. A zlaté časy samozřejmě. Protože jsme byli všichni v psychické pohodě, protože tam nebyl ten ranní znásilnění. Ty začneš znásilněním prostě ten den. Jo. Ale protože v tom jedem všichni, tak si toho nevšimnem. Když je něco častý, mysl to vyhodnotí jako normální a to neviditelný. Tak, a to je ta hrůza. Mně se otevřely oči v Sudbury. Víš o Sudbury? To je, když se podíváš na školy, co se týče svobody, sebeřízení, tak na jedné vlastně straně škály je Sudbury, což je model, kde není kurikulum, kde nejsou osnovy, kde nejsou učitelé. Vím, tak jo. No ale povídej. Pak když jdeš dál, tak je Summerhill, když Summerhill má osnovy a má učitele, a kteří dětem nabízejí a děti nemusí na ty předměty chodit. Ale mají možnost prostě volby. Přesně. A ty hodiny jsou vybrat nějakým způsobem zaměřený. Tak prosím tě, vrátím se ještě k tomu Sudbury. Vrátím se. A je tam přesně nějaká struktura, děti si vlastně jako vybírají. Sudbury jde ještě do většího extrému. Takže tam to vypadá jak. Tam vlastně máš dvě pravidla, a to je, pokud chceš být součástí Sudbury, buď je to boarding school a seš tam jako v Summerhillu, anebo do té školy, já jsem byl v Jeruzalemském Sudbury a pak je tady jedna na Kladně, Donum Felix se jmenujou. No, o těch jsem četla v pravém domácím časopise a rozplakala jsem se. Chtěla jsem tam jet okamžitě. Protože to je vlastně. No, takhle bych chtěla vyrůstat. No, já taky. Já tak díky Bohu. Aby mi nebyl uměle vzat vztah ke vzdělávání. Dobře, já jsem na začátku byla Hermiona. No, jo. A takže jo, já myslím, že to je všechno o smyslu.
toho systému, že smyslem ano. školního systému je stále ještě produkce těch Otoku. Dělníků do kanceláří a do továren. Výroba zombíků prostě. Smyslem, ale to Sudbury teda ještě takže jenom... tam jsou vlastně dvě pravidla. No. Pokud chceš být součástí, je třeba tam pokud je to pondělí až pátek, většina škol funguje tímhle tím způsobem, tak tam prostě v nějakým tom čase musíš být. A druhý pravidlo je, že si můžeš dělat, co chceš, do té míry, že neomezuješ svobody druhých lidí. A to je všechno. A vlastně principem je, že dělej, co chceš, dělej, co tě baví, protože učení je vedlejším produktem hry. Ano. A co mě nadchlo na tom jeruzalemským Sudbury, právě jako člověka chronicky nevyspalýho po těch letech, co jsem stával teďka s dětma, tak je to, že teď nevím přesně ty časy, protože ono se to několikrát měnilo, ale bylo tam něco v tom smyslu, že můžeš do té školy přijít mezi 8 a 11 a strávit tam, já nevím, teď zdůrazňuju, že neříkám přesný čísla, ale přijít v nějakým rozmezí a strávit tam nějaký čas, řekněme 5 hodin, tam musíš strávit, to znamená, že když přijdeš v 8, tak plus 5 hodin, když přijdeš v 11, plus 5 hodin. Mm-hmm. A vedou si tam docházku, jako hlídají to, není to bordel, je tam systém v tom nějaký jako skrytej, který vlastně zjistí, že za nějakou chvíli, ale zjistí, že to jde, víš, a že prostě jako dětem zářejí oči a jedni ale tam... hlavně mě, kdyby to bavilo, tak já bych prostě nemohla dospat. Já když jsem přišla tady na školu k Jardovi Duškovi na improvizace a tam jsem se potkala prostě s Tajči, který dělala Fengin Song, o kterým jsem jenom četla a ty hodiny byly od 8 hodin, tak já, chronický nespavec, lenoch a vochcávač, jsem o 7:30 byla nachystaná, abych byla rozcvičená, protože jsem se toužila tu sestavu naučit hotovo, bez diskuze. Jo. Takže v okamžiku, kdy jsou to takto nastaveny podmínky a okolnosti a atmosféra v té ano. škole, té dobrovolnosti typu hej, jestli tě něco zajímá, tak podívej, tak já ti k tomu tady jako mám co říct, jo. Tak potom to ranní stávání jako odpadne jako přesně. téma, protože je vlastně mimo. A není tam co krásný slovo, tam není co ochcávat. Nemáš důvod, protože to chceš. Tak, přesně, přesně. A to vidíš i v tom Montessori, ačkoliv zase je to ve stávání, což mimochodem je obrovská naděje, že takový školy můžou vznikat i v tom státním systému. To znamená, že nejsou soukromí, drahý a že jsou dostupný vlastně komukoliv. A to jsem třeba vůbec nevěděla. No, Já jsem si myslela, že to, že Scio škola, Montessori, Waldorf, že to všecko jsou jenom soukromí školy. Jak se vám podařilo zařídit to, že ta Montessori je i státní? No, zařídili to zakladatelé rodiče, prostě před nějakýma 15. Počkej, jakože prostě legislativa to normálně umožňuje, jenom to většině lidí nedojde? No. Jak moc já vím, já jsem u toho začátku nebyl, zhruba před 15 lety byly tři maminky, které se doslechly tenkrát o Montessori, myslím si, že byly někde ve Švýcarsku a přišli, je to v Modřanech ještě, jako panelákov, Modřany jsou samý paneláky, tak přišli do jedné z těch modřanských panelákových základek, zaťukali na dveře, šli za panem ředitelem a řekli, že by chtěli nějaký kus prostoru, že by tam rozjeli Montessori. A v rámci státní školy. Takže legislativa všechno vyřešený a oni se tam rozhodli vlastně vybudovat úplně jiný systém. To znamená, že ten klíč byla ta benevolentnost, ta ochota toho ředitele. Ano. Klíč je ředitel. Nevím, jestli klíč, ale je to velmi, velmi důležitá postava. Já ti skáču do řeči proto, protože já jsem jakoby doufala, že ten COVID jakoby ukáže ta online výuka to, jak je scestnej prostě ten systém. Ano. A jedna z mých vizí, co bych já chtěla, aby se upravila legislativa proto, aby tady tyhle ty v uvozovkách alternativní školy měly úplně stejnou státní podporu typu, kolik peněz dostanu na žáka na obědy, jako jakékoliv jiné a aby se tím rozšířil dost radikálně ten výběr těch možností mě jako rodiče se rozhodnout, jaký typ vzdělávání já tedy si vyberu pro to svoje dítě vzhledem k povaze jako toho, kterýho dítěte. Protože třeba moje dcera jako chtěla známky. Ta od školky definovala, že ona chce známky. Takže jí škola, kde je, v tuto chvíli vyhovuje. Jo. Ale jsme stále na prvním stupni, že? Jo. Až přijde druhý stupeň s jeho peklem, tak to jsme zase jakoby někde jinde. Jo. Protože jo. Druhý stupeň podle mě nemůže dopadnout dobře u nikoho. To jestli se k tomu dostaneme, jestli nevezmu si na to jinýho hosta, to není problém. To je tak moje chronický téma, že jako se nebojím, že o něm někdy nebudu mluvit. Ale to, co ty mi říkáš, jestli to chápu správně, je to, že se nemusí opravovat legislativa, že tato možnost už je, že v rámci stávající školy osvícený ředitel má možnost vytvořit bublinu,
téhleté alternativy? Neznám legislativu, nejsem na tohle odborník. Jsem rodič ve státní Montessori škole, mám 9 let vlastně jako za sebou a vím, že jsou státní Montessori základky, jsou státní waldorfské základky, takže vím, že to existuje. Čili to jde. Prosím vás, tak toto jenom zaregistrujte, že to jako jde a existuje, a pokud byste nám k tomuhle chtěli zavolat nějaký dotaz, nějakou zkušenost, tak budeme rádi. My budeme pokračovat tady v tomhle tom tématu. Já tě nerada přerušuju, protože to je téma, kterým já ho vnímám jako úplně zásadní, protože samozřejmě na té škole základní vzniká to první jakoby to nastavení v tom, že být znásilňován a chovat jako dělat, co nechci, je normální, respektive, že vůbec neexistuje možnost dělat, co chci. Tohle se nám snaží odstranit, tohle vědomí. Ono je třeba se naučit, co chtějí druhý. Tak a to, tím pádem se odnaučíš a to, co... A tím pádem odstřihneš jakoby to cítění, to, aby tě to tak nebolelo, že se neděje to, co bys chtěl. Tak. Ale my máme tady, držím se nějaký čas na písničku. Během písničky, pokud někomu se naformuluje otázka nebo připomínka, která by mohla být inspirací pro nějaký poslouchající rodiče, kteří by chtěli založit nějakou takovouhle školu, že můžou, nebo že třeba někde existuje odkaz na to, kde najdou ty informace, tak to je teď ten telefonát, o který máme zájem. Tak my budeme s Tomášem Heizlerem pokračovat v diskuzi, v debatě o vzdělávání a v radosti z toho, že tato debata se vůbec otevírá. Já jsem tedy zjistila, že to, co považujeme za alternativní školy, jako je waldorfský způsob vzdělávání vycházející z Rudolfa Steinera, mého oblíbence filozofického, úžasného, a Montessori způsob vzdělávání, že lze i na státních školách. A bavili jsme se tedy o těch svobodných školách, o těch stupních těch svobodných škol, kdy teda je ještě ta jedna, ještě svobodnější než Summerhill, jejíž jméno už si já zase nepamatuju. Sudbury. Těch modelů je víc, ale řekl bych, že tyhle ty dva jsou takový Sudbury, který v Čechách máme nakladně v podobě školy. Donum Felix se jmenujou, pak je jedna zajímavá, já mám pocit, že ona totiž existuje asociace, pokud by si někdo chtěl zjistit vlastně ten aktuální přehled, tak ať jde na asociaci demokratických škol. Tohle ať si napíše do Google. To jsem vůbec nevěděla, že existuje. Mají nějakou, takže... to je taky obrovská naděje, protože do toho kouknete a teď zjistíte, že to není už jako jedna, dvě, nějaký prostě úplně jako na okraji školy, ale že opravdu se toho objevuje víc a víc. No, takže Anička nám to tady ukazuje. Prosím, zdůrazním tady to, protože vlastně jako smyslem mého vysílání, hlubokým smyslem toho, proč já dělám tohle vysílání, je to, co teďka zažíváme, jo, Tomáši. Že otevřeme nějaké téma a zjistíme, že tady existuje nějaký zdroj té inspirace. Takže zdůrazňuji Asociace demokratických škol, já to pak ještě budu postovat na Facebook. Tento rozhovor bude nějakým způsobem sestříhán, i když si myslím, že nebude sestříhán, že bude takhle, jak je dán, bude v archivu a bude potom ještě opakovaně pouštěn v rámci Pravého domácího rádia, ale pokud prostě máte ve svém okolí, ve své rodině někoho, komu nevyhovuje stávající způsob vzdělávání, tak vězte, existuje odkaz na Asociaci demokratických škol, kde najdete inspiraci, co dělat. A moje zkušenost s těmato komunitama je taková, že jsou všechny velmi otevřený komunikaci, spolupráci a ochotě to šířit, protože já si myslím, to je další téma, o kterém se s tebou chci bavit. Ne, že hodinka, dvě, že budeš unavený. Nám to nebude stačit. Je ta vize, kudy vlastně vede ta cesta k něčemu, čemu já říkám zdravá společnost, i když samozřejmě slovo zdraví je relativní, stejně jako slovo pravda je relativní, ale nicméně nemáme v tuto chvíli, nebo já nemám v tuto chvíli přesnější pojmy. Zdraví, myslím prostě respektující k tomu, že lidská bytost má nějaký vrstvy, je nějaká cyklická, je nějaká procesuální a má nějaký prostě potřeby a nějaký hodnoty, a tyto potřeby a hodnoty se v průběhu života vyvíjejí. Ano. Jo, takže vlastně v rámci i nějaké možnosti autenticity. Takže hledání vlastně té vize, protože to, co je to současný paradigma, tak to je pro mě všecko proti člověku. Jasně. Nebo proti radosti. No, industriální. Jestli můžu k tomu vzdělání, jsem si tady ještě udělal takový 3 drobný poznámky a pak možná bych ti spíš doporučil pozvat si, jestli si ještě nespovídala paní Nováčkovou, nebo paní Nováčková je respektovat, aby respektovat. Tak. Jsem jí jenom dlouhodobě
tobě hluboce inspirován. To je přesně pro mě obrovská inspirace obecně v přístupu k životu, protože to je člověk, který vlastně celoživotně je, jak existují literární kritici a filmoví kritici, tak ona ano. je vlastně kritik školního ano, systému. Ano, ano. A není to tak dávno, kdy jí vlastně došlo, Že se na to budeme dívat jako na koncentrační tábory, tohle chci říct. Ne, chci říct, že ona tam pochopila jednu důležitou věc a to, že kosmetickýma úpravama se to prostě nezmění, že vlastně je potřeba ten stav, pokud chceme přípravku továrních dělníků a poslušných vojáků, tak pak ten je systém je výborný, je skvělý. Funkční. Že odpojí nás od sebe, my jsme poslušní, servilní, fungujeme v těch pyramidách mocenských. No ale pokud chceme lidi celý, lidi tvořiví, lidi, kteří umějí komunikovat s ostatníma, lidi empatický, lidi, kteří umějí reagovat na změny, což velmi pravděpodobně pro naše přežití budeme potřebovat, protože že svět se dává do pohybu, těch krizí, jako který se na nás valí, jsou hromady, ano. Tak je potřeba zrušit to povinný kurikulum. Jo? Jí došlo, že problém, ultra problém, ten úbr vlastně nad tím, je ta povinná školní docházka. Absolutně souhlasím. Jo, že je potřeba, aby se tam, aby vlastně v DNA byla ta dobrovolnost ano. a aby od toho nadřízení, vyžadující podřízení od té pyramidy, se přešlo na sebe řízení. A tam je, pro mě je to vlastně obrovský inspirativní. Sebevláda. No. Místo nadvlády. Ale tam my se vlastně od poslušnosti, my umíme poslušnost a vzdor, že jo, to jsou dvě takové vlastně polohy fungování v pyramidě, tak my se musíme začít učit zodpovědnost. Ano. To je krásné slovo, tam je v kořenu je odpověď, takže my se musíme naučit odpovídat situaci. Odpovídat vlastně i jako na potřeby druhých, že jo? My jsme vlastně stádní živočich, který může být tak svobodný, jak umí být zodpovědný, aby nešlapal na kuří oka ostatním. A vlastně mi to přijde obrovsky inspirativní i ve vztahu ke společnosti jako k celku, ke státu, zdravotnický systém, firmy, vlastně je to všude stejný. Všude je vlastně dneska ještě ta pyramida, která vlastně vyžaduje po lidech poslušnost a kde je nějaký chytrej, který říká, co se má dělat a nějaký ty hloupí, ty armády hloupých, který vlastně to pak vykonávají. Ještě zajímavý se na to koukneš, čím vejš, jdeš v pyramidě, tím víc ubejvají ženy a přibývají chlapy a to je vlastně ještě jiný téma. Teď takový moje téma posledních dní. A ještě dvě věci k tomu. Promiň, že mluvím už tolik. Ne, mně se to líbí. To sebeřízení vlastně pro mě jedno z největších aha těch Sudbury a Summerhillů a vlastně svobodných firem, všemuž se můžeme a nemusíme dostat, tak je, i když vlastně v těch školách je to vidět daleko víc, protože tam jde o ten věk, tak ty školy můžou o to víc fungovat na sebeřízení, o co víc tam jsou starší děti. Protože já jsem, jedna z mých rolí v té naší Montessori bylo to, že jsem s dětma, nevím, jestli 3 roky dělal žákovský parlament. A teď jsme strašně dlouho hledali jako model, jestli do toho zvát prvňáčky už a druháčky, že měli jsme, já mám pocit, že jsme začínali v době, kdy ještě jsme neměli deváťáky a osmáky, že nejstarší třeba byli sedmáci. A bylo to těžký. Až jsem pak jel do toho Jeruzaléma a teď jsem si vlastně uvědomil, že tu školu řídí děcka a řídí vlastně i dospělí, protože tam má každý nějakou roli, ale není nikdo nadřízený nikomu. Každý má nějakou sociokratický systém. Tak, prostě. Tak. Ale že vlastně v těch rolích, kde se rozhoduje, jsou zpravidla, my jsme řekli středoškoláci, ano. Děcka od těch 15 do 18 let. Takže klíčový prvek pro to, aby ta organizace, teď myslím školní organizace, mohla být samořídící, aby my jsme mohli opustit tu pyramidu nadřízenosti a podřízenosti, tak musí být zákonitě propojení vlastně, jak už to dneska vidíš u spousty alternativních škol, že máš vlastně první stupeň, druhý stupeň i vlastně střední školu dohromady. Protože pak ty starší děcka vlastně můžou přebírat ty rozhodovací pravomoci. Tohle pro mě bylo jako obrovský aha. A chápu, že to jde od určitýho až věkového momentu, kdy vývojově jako dochází k tomu sebeuvědomovávání, kdy si uvědomuju, v čem je moje jedinečnost. Už přestávám být jakoby ta tlupa, to dítě v tom věku, kdy čistě vstřebává a ještě až tak jako nevyhodnocuje. Jenom prostě vnímá, vstřebává, nabývá matroš, jo, nabírá materiál, ale ta puberta je pro mě přesně
ten věk, kdy začínám zjišťovat, kdo jsem, co mě baví, co mě nebaví. Víc pociťuju, co se mi líbí, co se mi nelíbí, srovnávám se s druhými. Víc jakoby hledám tu svoji jedinečnost a tím se už jakoby rozvíjí v tom mozku ta schopnost toho vyhodnocování, no ale i ta schopnost vidět v souvislostech větší. Tak. A tím pádem můžu brát ohled na, můžu brát v potaz i, což prostě dítě v první třídě ne, protože to má zaměření pozornosti úplně jiný. Má ještě jiný software. Ano, prostě. Ano. Pro mě jeden z nejinspirativnějších lidí tady v Čechách bych velmi doporučoval tady, jako by si ho pozvat, Vláďa Dobeš, což je spoluzakladatel toho Donum Felix. No to jsem chtěla. To je člověk, který umí velmi, velmi vlastně srozumitelně mluvit o tom sociokratickém uspořádání, o tom, jak budovat tyhle ty organizace, tak toho bych určitě vyspovídal. A... Já ti děkuju teda, Tomáši, že mi zároveň krásně tady inspiruješ prostě k dalšímu programu dalšího hostu a takhle by to mělo být. Jestli máme změnit školní systém, tak jako... Bylo, kdyby to jako teklo, že, no. že by na jednoho hosta navazoval druhý, to by bylo parádní. Nebo to už je parádní, už se to děje. No a myslím si ale zase, že co se týče školního systému, tak těch lidí, kteří se tady snaží o nějakou reformu, jako to je taky obrovská naděje, že jsou, že jich jako opravdu je. Ano. A jsou to moudří lidé, že tam si myslím, jestli někde, když se podíváš na společnost, je nějaká změna na spadnutí, tak je to tam. Jako, určitě, že... taky to tak vnímám a ke mně přišel a je to už 2-3 roky takovej pamflet, myslím, že to se to jmenuje otevřeno.cz, podívej se mi, a je to definování hodnot škol 21. století. Jo, skoro u každé mi slza prostě mě ukápávají ty slzy při představě, jak by vypadal můj život, kdybych já absolvovala se svým hladovým mozkem a se své touze po vyvíjení se, kdybych absolvovala tento typ jako dobrovolného vzdělávání. Jo. Jo. Že já inklinuju ke štěstí a k radosti. Jasně. A ke spolupráci vlastně. Jo, jako... Našla jsi to? Existuje to? Otevřeno.cz, takže to zš, tak to je k asociacím demokratických škol a to jsou mladí lidi, vysokoškoláci, kteří si to vlastně jakoby definují sami na základě definování svých potřeb a svých zkušeností. To už samozřejmě navazuje na tu sociokracii, kterou taky vidím, jakože budeme-li se bavit. A co teda bude po demokracii? Prostě když jsme tady nic lepšího neměli, přitom ta demokracie tady nikdy jako reálně nebyla. To slovo tady bylo, ale ta náplň jako rozhodně v žádném případě ne. Tak já v té vizi prostě to nazývám sociokracií, to kam si myslím, že bychom měli kráčet. Mm-hmm. Můžu ještě, uvědomuji si jednu věc, teď jak, taky vlastně zajímavý s tebou, jak ty chrlíš ty myšlenky, mě napadá takových věcí. Tak jedna věc, která napadá, ještě taky pěkný slovo napadá. Ano, že, no mám, že to napadne, přepadne prostě. Přepadne mě to. Povalí na záda. Tak vlastně mám pocit v těch alternativních, řekněme, školách, u nás v Montessori jsem to slyšel opakovaně, tak vždycky jedna z důležitých otázek je, hele, a je to proto mít dítě vlastně vhodný, tenhle ten jako volný systém, kdy to je jedno z mých obrovských, a když jsem tam přišel vlastně do té naší školy, je, že ty už prvňáčci mají vlastně několik základních svobod. Oni se můžou rozhodnout o tom, co do určitý míry, není to úplně černobílý, spíš spolu rozhodnout, než rozhodnout, co budou dělat, s kým a kde. Takže ty tam vlastně přijdeš a teď vidíš ty 6-7letý děti, mají takový jako koberečky, aby se učili jako prostor a vlastně na chodbě třeba si tam pracujou na koberečku, jo? Že vlastně si jako obrovská svoboda. Že si rozhodnou, teď si chci malovat. Jo, teď chci být sám a chci si malovat sem na svým koberečku. Tak. Jo. A teď vlastně nevím, kam tím mířím. Jenom... Že různé typy škol pro různé typy dětí. Jo, a vlastně zpravidla... Ta správná odpověď, mám pocit, že tyhle ty školy jsou pro každý děcko, ale nejsou pro každého rodiče. Tak. A to si vybavuju třeba, jedna z věcí, kterou jsem dělal v té naší škole, že jsme pořádali besedy, vlastně a zvali jsme si tyhle ty různý školní revolucionáře. Mm-hmm. Tak jsme tam měli paní Nováčkovou a Ondřeje Štefla třeba. A jedna vlastně z myšlenek od Ondřeje Štefla, taky pro mě velmi silná, říkal tak, že
nevím, jestli na furt, anebo určitou dobu, bude velká skupina rodičů, který budou požadovat takovýto výkonový vzdělání, takový ty známky a první, druhý, třetí žebříčky. A pak budou tyhle ty rodiče, jako jsme my dva, předpokládám, ano. Kdy vlastně chtějí, aby to jejich dítě vlastně se jako rozvinulo, aby vlastně ano. Našlo ty svý dary a naučilo se komunikovat a bylo v pohodě, mělo zdravý sebevědomí. A on říkal, pojďme se přestat přetahovat, co je správně, a pojďme si říct, že jedno je jako jazz a druhý jako opera. A prostě jsou jazzoví fanoušci a jsou fanoušci opery a tečka. Prostě pojďme vlastně si to takhle jako vyjasnit. A tím se mi taky jsem se vlastně jako uklidnil. Prošla jsem podobným procesem, kdy mi samozřejmě mě ty vize přepadají. Jo? A teď jsem měla jakoby tu vizi toho ideálu, ale teď jsem viděla to obrovské množství jakoby těch škol, těch panelákových dětí, těch různých sociálních skupin a tak. I jakoby toho času ty změny. A já jsem v jednu chvíli viděla, no ale... To je stejný jak teď. I teďka se ty metriky překrývají. Prostě ty metriky se budou překrývat a budou naráz. Mm-hmm. A někde se potkáš, v tramvaji se někde potkáš a někde se prostě nepotkáš. Už teďka tak žijeme. Už tak. Já teďka žiju v sociální skupině, se kterou rezonuju, a sociální skupinou, se kterou nerezonuju, protože prostě mě kontakt s ní bolí, protože je to prostě pomalý, protože já nacituju tu bolest z těch lidí. Mm-hmm. Takže vidím, že ta bolest je moc velká, stará a neřešená, hlavně a zapouzdřená. A vidím, jakoby, jak bude toho člověka bolet, jak umře a kdy umře, to taky potřebuješ jako vidět pořád a stýkat se s tím pořád, tak jsem si uvědomila, že i v rámci toho vzdělávání, minimálně po tu dobu přechodu, která třeba může trvat 50-100 let, jo, než se to dovyvine, třeba rychlejc, třeba míň, kdo jsme my, abychom to věděli, že budou existovat všechny ty alternativy, že mně nejde o to radikalizovat, co je správně, a teď to teda prosadím, protože já mám pravdu a tu vám vyargumentuju. A to si píš, že ti to vyargumentuju, protože jsem argumentačně kvalitní. Že o to nejde, že jde o to vytvářet ty možnosti volby, vytvářet ty alternativy a tím vytvářet předpoklad pro přijetí vlastní zodpovědnosti. Protože budu mít možnost si z těch odpovědí vybírat. Mm-hmm. Jo, zodpovědnost, mm-hmm. Odpovídám situaci. Tak odpověď na téma vzdělávání, jak bych chtěla vzdělávat své dítě, tak z těch odpovědí si budu moct vybrat. Tak, podle toho, kde já se zrovna nacházím, v jaké úrovni, z jaké rodiny jsem vyšla, co je v možnosti mýho softwaru. No. Opravdu pohybujeme se v kruzích světě malý. My si tady povídáme o Montessori škole s Tomášem Heislerem a v rámci přestávky jsme si šli udělat drinky, kde byla Lucie, která tady je zaměstnankyně studia a rádia, a zjistili, že mají děti na stejné škole a učili si vzájemně svoje děti s Tomášem. Takže Tomáš s Lucí si právě potykali a krásně se potkali. A já jsem opět šla na pánskou toaletu, nevím, prostě to je chronicky, se mi to děje od 16, ale jako tak 100% všude, jo, já to fakt nedělám schválně a já si prostě říkám, kdy už definitivně pochopím, že jsem holčička. Nevím, už bude po přechodu dávno a mně to pořád ještě jako nedojde. Tak dneska opět jsem prostě potvrdila. Nicméně, bavíme se o vzdělávání, přestože jsem se chtěla bavit o slušné firmě a o nové vizi světa, ale toto teda je náplň nové vize světa a vlastně jakoby od začátku, když začátek bychom museli prostě vůbec tvorba člověka, prenatál a porod, jo? Ale na to bych si pozvala třeba Lucku Groverovou a bavila se o tom s ní. A my se v tuto chvíli bavíme o vzdělání a ty si, Tomáši, říkal, že ještě něco by si přeci jenom k tomu měl. Dal jsem si tady dvě poznámky. A ještě předtím, než se do nich pustím, tak chci říct jenom, pojďme to dojet a pak už pojďme třeba k té práci, jo. Protože, a to je vlastně jako nechci načínat další téma, ale přijde mi, že v té době sociálních sítí, dezinformací a tak dále, vlastně horšího a horšího pochopení, co se to vlastně s tou planetou děje. Já jsem velký fanoušek poslouchání vědců, protože ano. To jsou, líbilo se mi... No aktuálně, myslím, že byl takový nějaký ten seriál, kdy vždycky vzali nějakýho jako Zdeněk Svěrák a další známí lidé, který vlastně mají
jako promlouvají k tématu klimatické krize. A on tam řekl takovou zajímavou myšlenku, že bychom měli poslouchat vědce, protože to jsou takový ty, kteří za nás studovali, že? To jsou takový ty, který věnovali kus života. Takže ty, si myslím, že ty části nás. No. A že vlastně ten svět je tak komplexní a komplikovaný, že jako pochopit to skutečné fungování. Obsáhnout v jedné lidské bytosti jako to nelze. A já vlastně tady ve vztahu k tomuhle tématu, já jsem tady rodič dvou dětí, rodič, který se snaží dobrat nějak té podstaty. Teď vlastně v té své knize mám jako obsáhlou kapitolu o fungování školním systému, takže možná nějaký mírný odbornictví by tam jako mohlo být, ale spíš bych to nechal odborníkům. Mm-hmm. A ty dvě poznámky, které tady mám, je, zjistil jsem, že když bych dneska mohl poradit svýmu mladšímu já, který ještě nemá děti ve školce, ještě až jako bych šel k těm nejmenším dvouletý, tříletý dítě, ano, tak bych si poradil, abych začal žít tam, kde bydlím, abych se sousedů vytvořil síť tet a strejdů tak, abych se mohl věnovat domácímu vzdělávání. Já bych svý děti dneska do školy už neposlal. A to především kvůli těm biorytmům. Zase se vracím k tomu, protože mě to opravdu tak dovede ničit. To, když musím vstávat na budík. Teď je svačinka, teď je oběd, no, teď budeme malovat, teď budeme tančit. Že vlastně ta škola je geniální. Jako já jsem tam zažil nádherné věci. Mí děti taky, mají tam kamarády, miluju učitele. Vlastně jako, ta jako, Montessori jako škola, tak. Aby jsme nedošli k omilu, ale, že náhodou tvoje dětství mělo jako ne. Nějaký šťastný průběh. Ale vlastně to, že jsem nemohl ctít ty biorytmy, tak z tohohle toho důvodu, plus takový to, že my máme tendenci se občas, nebo před covidem jsme měli se sebrat a odjet na 2-3 měsíce někde pryč. Ano. A to jsme měli tuhle možnost Montessori, protože ta volnost tam je. Ano. Ale stejně člověk má vždycky jako blbej pocit, že prostě to dítě ty děti něco budou zameškává. No, tuhle iluzi. Takže já bych šel touhle cestou. Mm-hmm. A jenom chci říct, že tahle cesta existuje a že to není zdaleka takový to, že já učím svý děti, tak jak si to člověk, většinový člověk, který prošel školním systémem, představuje, že tam prostě jedu s něma češtinu a matiku, ale že to může fungovat hodně komunitně. Ve spolupráci. Že se prostě spojí několik rodin. Ve způsobu, jak žijeme. Tak, a že to může být, někdy se mluví o takzvaném unschoolingu, že se vlastně jako chodí v přírodě, jako vlastně se žije a to učení je vedlejším produktem. Syn takhle přišel někdy v 7. třídě ze školy úplně nadšen a říkám, mami, dneska byla skvělá matematika. A já říkám, jak to? On říká, byli jsme v parku. A já říkám, a vy jste si jakoby v tom parku na základě třeba, já nevím, stromu a tak učili tu matematiku? On říká, ne, měli jsme normální matematiku, ale byli jsme v parku. Jak jenom my se samozřejmě bavíme o tom ideálu, že bychom se o fraktálech učili tím, že je pozorujeme na stromech třeba, jo? A tím bychom si říkali nějaký fyzikální zákony nebo o biologii, tím, že prostě sledujeme, že aha, na jaře se děje tohle, tady se děje tohle, tenhle týden se děje to, jo, tenhle týden se děje, jo, počkej, to je takhle rychlý, jo, ten květ vypukl takhle rychle, jo, teď včera tady byl prostě tady pupenec a dneska už je lísteček, jo, tak to by se nám jako líbilo nejvíc. Jo. Ale vlastně pro něj, prostě zážitkově, co se týče vstřebatelnosti těch dat, a on je logik, takže pro něj je matematika easy, jo, vstřebatelná, tak už tento fakt jemu udělal velmi, velmi, velmi výrazné otevřeno přijímání těch informací. Já jenom teda ještě navážu k tomu, jako že bychom měli poslouchat ty vědce. Pro mě je to naprosto jako tragická ta informace nebo ten stav toho, jak opravdu ignorujeme naprosto alarmující apely. A jestli slyšíte ty důrazy v mém hlase, ty teatrální důrazy, tak ještě nejsou dost důrazy. Jak moc jako jsem nasraná ve svý duši. Například prostě Václav Cílek, který tady o krizi vodní a o krizi stromové prostě mluví přes 30 let. Já přes 30 let čtu jeho články a říkám, sakra, ten člověk to tady píše, je s odkazama na další a další vědce celosvětový, čili ti vědci mluvějí, ti vědci alarmují, ti vědci apelují a apelují čím dál víc a dělají to opravdu jako za mýho života vlastně, nebo za mýho dospělého života vlastně pořád. Já po těchto informacích jdu pořád a pořád mě to bolí, jak to, že se nic neděje. Takže problém není, aby vědci mluvili, problém je, aby jim bylo opravdu nasloucháno. Aby jsme jim dali prostor, aby, možná, proto jsou důležitý třeba tyhle ty různý diskuzní pořady. No a určitou i jako legislativu, jako legitimitu, jakoby nějakou
Já jsem zase naivní, ale nějaký jakoby schvalovací status, jo, že jestli někdo chce něco schválit, já nevím, nějaký zákon, tak to musí být opřený o nějaké věci. Samozřejmě si okamžitě můžu představit, jak se podplatí nějaký vědci, nebo jak se vyberou tady vědci z party Sisyfos prostě, nebo všecko je zneužitelné, samozřejmě. To, k čemu stejně ve finále dojdeme, Tomáši, v tomhle tom rozhovoru a ve všech těchto rozhovorech se k tomu dochází a že už jsem jich jako x sledovala, protože jdu po téhle stopě, je to, že stejně ta změna musí proběhnout prostě přes změnu hodnotového systému každého z nás a toto se musí stát v tak velké většině, aby vlastně jsme pořád nedělali legislativu na podvody a ochcávky, aby jsme pořád nezaměřovali pravidla na to, co se nemá stát a vytvářeli pravidla na to, co je žádoucí, aby se stalo. Já bych jenom jako prakticky, když mluvíme o tom poslouchat vědce, tak co to znamená pro běžného člověka, jako jsme my, tak pro mě to znamená především to přestat sledovat zprávy a sociální sítě, protože tam ve zprávách jsou především politici a my posloucháme politiky. Velmi selektivně. Nebo na sociálních sítích posloucháme různý, nebo čteme, vlastně ani nevíš, že jo? Protože tam prdy, nevíš. Keci, beďary. A měli bychom si tím pádem vyhledávat ty věci, protože tam bohužel si člověk musí dát trošku práce, ono to k němu zpravidla jako nechodí Není samo. Není to pravda. No, ne? Není to pravda, to prostě nebo stačí, aby si cokoliv vygooglil. Cokoliv, aby si zdal whatever. Archeologie, ale počkej, geologie, máš cílek. Pravdu? Máš a pravdu? Vyjede ti tolik rozhovorů s těma lidma a tolik článků. Já vlastně mám takhle nastavený Twitter, kde sleduju vlastně především klimatický vědce, pak nějaký sociální. A je pravda, že tam to je vlastně jediná sociální síť, kde já vlastně jako koukám na ten obsah a ten obsah je dobrý. Z mého úhlu pohledu je úplně jedno, odkud člověk začne, stačí, když se rozhodne, že půjde po stopě. Takže narazím, já nevím, já jsem teďka říkala o Václavovi Cílkovi, šup, vygoogli si Václava prostě Cílka, projďte si rozhovory s ním a on už vás odkáže k těm dalším. Stačí, a ti vás odkážou k těm dalším. A ti vás odkážou k těm dalším. A jakož máme vychytané tady algoritmy, tak ty algoritmy vám budou na tom YouTubeku nabízet ty příbuzný prostě věci, i ty Facebooky, aby vám udrželi pozornost tady v tom onlineu, aby vás ten Matrix sežral. No ale vy ho můžete, ten Matrix, využít opravdu ke svému rozšiřování vědomí a vzdělávání. Jako ono je to dvousečný. Ono je to, na jednu stranu nás to jako žere, jo, na jednu stranu to na nás parazituje, ale na druhou stranu je tam i ta nabídka k tomu rozšíření. Rozšiřuje nám to ty obzory, ale já tam vidím Social Dilemma. Viděla jsi dokument o fungování sociálních sítí? No, hnus fialový. Tak, ale pro mě tam byla... Ne hnus fialový ten dokument, prosím vás, aby nedošlo k omylu, ale prostě ty fakta jsou prostě jako... Je to ten Matrix. Pro mě nejsilnější věta z celého toho dokumentu byla to, když tam jeden z těch lidí vysvětloval, že stále častěji jsme v situacích, kdy jsme s někým a teď ta situace je, že on to nechápe. A teď vy si říkáte, jak to, že to nechápe? Teď je to tak jasný. Ale právě proto, co jsi řekla, že ty algoritmy nám ukazují ne to, jak to je, ale to, na co kliknem, tak pokud se co o něco začneš zajímat, tak ti to vlastně začne ukazovat určitý věci a někdo se zajímá o něco jiného, tak mu to ukazuje jiný věci. A velmi pravděpodobně ten člověk může žít ve vedlejším bytě, tak já vlastně si s ním vůbec nerozumím, protože... Se zvyšují ty nůžky. On vlastně má úplně jinou realitu, úplně. A teďka jsme v té situaci, kdy se máme bavit o nějakých pokud bychom se měli bavit o podstatných věcech. Tak přesně jako ty vole, jak to, že to je tak jasný, proboha. Protože já koukám na dveře a ty koukáš na okno, když sedíme ale proti sobě. Peklo, co se týče té rozdělené společnosti, to je vlastně konec demokracie, protože to zamezuje debatu. My když nemáme stejné informace, tak se nikdy vlastně nemůžeme, jako pokud bychom vyloženě jako gurovsky jako si nesedli a neřekli, hele, teď se zkusíme pochopit, což málo kdo umí, zase zpátky do školního systému, tohle se neučíme. Ano, naopak. Tak z tohohle já mám veliký strach a je to globální problém. To nevyřešíme na český úrovni, možná na evropský, ale spíš na globální nastavení sociálních sítí. Já zase věřím, že opravdu
opravdu jakoby na každou akci je reakce, na každou sílu prostě vzniká protisíla, i protože lidi začali se hromadně zajímat a tak dále, tak já celou tady tu covidovou akci vnímám jako útok Mordoru, jo, protože prostě mu jakoby teklo do bod. Takže na jednu stranu jakoby nás to odřízlo od nějaké psychohygieny, setkávání, lalalalala, a na druhou stranu nám to dalo čas si uvědomit prostě svoje hodnoty a tak nějak se zařídit po svém. Takže spoustu lidí si uvědomuje, sakra, já potřebuju komunitu. Spoustu lidí naopak se najednou jakoby se sousedama začala jako potkávat a seznamovat, protože najednou nemohli se seznamovat s někým, začali se potřebovat ty lidi. Spoustu lidí si uvědomilo, já třeba jsem si uvědomila, že v okamžiku, kdy ve městě v Praze nemám práci a kulturu, tak ztrácí smysl. A já jenom cítím její negativní dopady. A mám prostor cítit ty negativní dopady. A ta informace je tak intenzivní, že už ji mám tak vypálenou ve své bytosti, že už ji nemůžu ignorovat. To znamená, že už vytvářím plán, jak odpovím, zodpovědně odpovím té situaci, jak se budu adaptovat a kde teda budu do budoucna žít, vzhledem k tomu, že kdy ke zvyšování, jakoby zvyšováním věku se snižuje ta ochota, ta tolerance a zvyšuje ta citlivost, ta přecitlivost. To znamená, že mě to město bude čím dál víc škodit. Takže já už teďka musím začít přemýšlet, kam se přestěhuju tak, abych do toho města jezdila jenom za to, co potřebuju v rámci toho, co je pro mě důležitý, což je teda moje seberealizace, kterou v tuto chvíli mám vázanou na město. Je otázka, jestli za 10 let pořád budu mít vázanou na město. Třeba ne, jo. Třeba budu travelit úplně jako nějak jinak, nebo budu opravdu fungovat v onlineu, jako nevím. Nevím. Jsem otevřená prostě všemu. Ale to základní, kde regeneruju, jo, to hibernační jakoby místo, kde naberu ty síly, kde žiju tu radost, tak to už budu potřebovat mít někde jinde. A tam ale budu potřebovat koexistovat s těma sousedama. Přesně. To je něco, co ty zmiňuješ na svých příspěvcích, co už se týká i té nové knihy. Takže s tímto tématem já bych pokračovala po této písničce a já vždycky lidem dávám jako nějaký úkolečky na písničku a protože se budeme bavit o komunitách a o komunitách v rámci toho, kde žijeme a kde bydlíme, tak bych chtěla, abyste si během téhle písničky zase jenom tak jako lehce, lehonce zakontemplovali, že si tak jenom v prostoru jako uvědomte, kolik vašich přátel nebo spolupracujících nebo milých lidí, se kterýma, když se pozdravíte, tak vás jako oblije takovéto teplo, máte úsměv. Kolik takových lidí máte ve svém okolí, dejme tomu, do 1 km2? Mám ubrat? Mám dát půl? V dochozí vzdálenosti. V dochozí bych řekla, že 1 km je. Asi. Jo, to je 15 minutek. U nás teda jezdí sousedi 500 metrů autem do supermarketu, tak těžko říct. Nebavíme se o tom. Jo? Do 1 km, do toho, že prostě vám stojí za to zajít na kafičko. Ano. Jo, proto, abyste se viděli. Myslím, že to musí být v dochozí vzdálenosti. Takhle to jakoby definujme. Tak si jenom tak promítněte, kolik těch lidí jako máte a když budete mít pocit, že jich máte málo, napište si je. Protože jakmile si je začnete psát, začnou se vám objevovat další. Ten mozek takto funguje. Vy mu vlastně zvědomíte tu zakázku. Jo? A pak v případě, že zjistíte, že tam nikdo takovej není, tak budete poslouchat náš rozhovor dál, protože se dozvíte, jak si to máte zařídit, aby tam někdo byl. Máme dotaz na vás, posluchače a posluchačky. Zda jste během karantény, během tady té covidové atrakce, se zblížili se sousedy. Takže pokud někdo z vás se zblížil, tak budeme rádi, když nám to zavoláte. A Anička vyprávěla historku, jak na Černáku, prostě v paneláku během covidu zjistili v jednom paneláku ženský, že je jich tam prostě 20 jakoby starších žen, který bydlí sami a začali se scházet na chodbě a dělali si prostě setkávání a večírky na chodbě, protože samozřejmě tuhle extrémně jakoby kritickou, neznámou situaci potřebujeme sdílet, protože sdílení je úplně jako základní potřeba a psychohygiena lidské bytosti. To je jedna z forem, jak praktikujeme psychickou odolnost. Jo? Vědomí toho, že na to nejsme sami. To je prostě důležitý, protože to, že jsme někde vyloučeni z tlupy sami v zimě, to je naše největší bytostná noční můra, kterou máme. To je jeden z těch základních úplně strachů. Takže navážu v tom, že teď tedy se budeme, Tomáši, bavit o komunitách a konkrétně ne o komunitách, že si teda nějaká parta lidí na statku dělá permakulturní
zahrádku, což jako značka ideál a jedou si samostatnost, že máme svoje ovce, ale bavíme se o komunitách ve smyslu té lokace, té lokálnosti, kde žijeme. A to je i věc, o které píšeš v té nové knize, ne? To už prostě normálně navazujeme. My se to nějak snažíme žít tu knihu jsem napsal mimo jiný taky proto, že jsem se snažil zjistit, to byl jako výzkumný projekt. Tu knihu jenom teda Anička ji krásně ukazuje na Facebook, ale vy, kteří nás posloucháte, jste ji neslyšeli, tak jenom zmiňme její název, protože už o ní tady... Dobrý život ve stínu konzumní společnosti, tak jsem se vlastně snažil prozkoumat, jak moc je to, o co my se snažíme v malým, na okraji Prahy, jestli je tohle vlastně nějaký, jak se říká moderně v biznisu, škálovatelný, aplikovatelný model života. No a vlastně tam jde o to, že já nevím, odkud to vzít, protože těch vlastně jako úhlu pohledu je hodně. Já bych asi začal tím, proč vlastně. No, možná si můžeme definovat, co to je, protože když se řekne slovo komunita v Česku, tak pro spoustu lidí je to slovo je parta prostě hippíků. Parta hippíků, pro někoho to je ještě možná něco jako komunistického. Je to takový dost, zjišťuju, jako ještě stále zašpiněný. Přijde mi, že mladší lidi, obzvlášť chlapi a ajťáci, tak v IT, vlastně v online světě, jsou komunity vlastně z angličtiny, to slovo přešlo do češtiny a je to takový už čistější. A komunita, o který se budeme asi bavit my, tak vlastně je pro mě to, že člověk není sám zavřený ve svém bytě s tím, že cokoliv potřebuje, tak si musí jít koupit. Můžeme použít slovo společenství? Na jakýmkoliv slovu se shodneme, tak je asi fajn, společenství je fajn, blízkost je fajn, pospolitost. Já občas říkám, když mluvím o dětech, jak už jsem říkal, síť tet a strejdů. Ano. Jo, že je to takový, jako já jsem vlastně tohle zažil do 18, já jsem vyrost na malém městě, vlastně to máme, že jo, podobný, a my, že jo, v baráku, kde bylo 20 bytů, a pro mě to nebyly cizí lidi, jako dneska, ano. Že jo, to prostě byly tety a strejdové, že jo, ahoj teto, ahoj strejdo, a vlastně všichni jsme byli takový, jako... A ke komu se šlo na svačinu, kde bylo jídlo, tam se šlo na svačinu. No. A já mám pocit, že je to něco, co se v tom moderním světě dneska, individualistickým, kdy jsme prostě odřízli jeden od druhého, tak se snažím tak trošku jako replikovat. A těch důvodů je hodně. Jo, že za prvý, nevím, co bylo první, ale když se koukneš po téhle planetě na místa, kde je vysoká koncentrace stoletých lidí, tak vždycky tam najdeš komunitu. Vždycky tam vidíš, že ty lidi jsou součástí toho společenství a že zpravidla opravdu jako žijou tam, kde bydlej. Vlastně o jejich život zájem. Tak, pomáhaj si, vlastně nejseš osamělá, což je možná další důvod, jo, že osamělost je tak toxická jako 15 cigaret denně, to je jako vlastně nebezpečný. My si samozřejmě dneska dokážeme mozek oblbnout tím, že si vezmeme nějakou obrazovku a teď tam začneme jako to mačkat a hladit, a nebo si pustíme nějaký Netflix a ono nás to vcucne a máme pocit, nebo že televizi ano, vlastně, ano. Že jo. Já jsem takhle utíkala do knížek. A spousta starých lidí má vlastně televizi, tak koukají na tu televizi a vlastně ten mozek je oblblej, ale vevnitř je prázdno, takže to je vlastně další důvod. Pak, tu duši nevohčíš. No právě, právě, ona se jako... Ona se postupně někde jako utrápí. Freud říkal, že jo, když se ho ptali na recept na štěstí, tak říkal lieben und arbeiten, milovat a tvořit. Vlastně ano. To jsou dvě základní potřeby, které my máme. My potřebujeme tvořit v smyslu plný věci ano. V prostředí blízkých lidí. A pro mě vlastně jako tečka za tím, jestli teda začít ťukat na ty cizí dveře a z cizích lidí začít dělat ty blízký, tak byl vlastně výzkum, slyšel jsem to u Gábora Matého, což je pro mě taky takovej vlastně velmi oči otevírač, kanadský lékař maďarského původu, my mu vydáváme knihy, tak ten v jednom rozhovoru říkal, že abyste vychovali zdravý děcko, tak potřebujete 2,75 dospělejch. Ano. Který jsou v pohodě, který jsou v klidu, který ano. Nejsou vystresovaný. Střih, moderní rodina, předcovidová, ona covidová má taky svý, ale předcovidová vlastně funguje tak, že táta od pondělí do pátku neexistuje, protože maká někde na tu hypotéku a na všechny ty věci, co je potřeba si koupit. A máma je vlastně doma zavřená na té samotce, což ty si říkala, že to je vlastně jako nejhorší forma bytí, nejhorším trestem. Vždycky, jako když jdeš do vězenství, tak vidíš, že jako nejvíc se vězni bojí samotky. Ano.
A teď matky vlastně jsou na té samotce, těší se na toho tátu, mají ten vyplazený jazyk, protože mají zvládnout těch 85 činností. Ano, mají těch 16 rukou jako bohyně. Vystresovaný, to dítě to samozřejmě vnímá a v životě tak nemůžeš vychovat dítě, který bude fungovat bez nějakých berliček, jako jsou třeba závislosti. Ano, kompenzace. A tohle mě, když došlo, tak vlastně hned víš, protože žádný rodič nechce ublížit svýmu děcku, že prostě musíš už jako bizištně kvůli těm dětem, jinak by se z toho prostě zbláznila. Ano. No. Takže ty důvody jsou podstatný, pak si myslím, že jsou podstatný kulisy. Že pokud žiješ v domě jako my, který je postavený, my jsme jako paneláček 20 bytů, výtah, můžeš vlastně vylézt ze svého bytu, sjet do výtahu, sjedeš až do garáže, tam vlezeš do automobilu a odjedeš. Takže Nemusíš nikoho potkat. Máš nikoho. Zajištěno to, pokud, že... Pokud žiješ v přízemí jako my, tak velmi moderní, teďka my jsme vlastně v první fázi výstavby, takový moderní developerský komplex, ale ty později přistěhovavší se obtáhli igelitem, jo, ty v přízemí, že mají plot, všichni máme plot, je to takový ty jako malinký kousíčky země. Ohrádky. A teď vlastně mraky sousedů si tam dají igelit a nasázejí tuje a dají tam igelit. A vlastně se jako oddělej od ostatních. Aby náhodou takže nebyl vidět. Nemusíš vlastně, my slyším, to je absurdní. Je, kus že my, života. Absurdní je, že slyšíš vlastně sousedy čurát, slyšíš, jak jsou ve vaně, víš, všechno tam vlastně slyšet. Tyhle intimnosti. No, když na sebe křičíme, je to slyšet, ale vlastně je to postavený tak, aby jsme měli to soukromí, jo? To je vlastně ta jako mantra abychom dneška. Se neviděli. Takže pokud to jsou tyhle kulisy, tak je to jako... Těžší. My se snažíme vlastně těch 8 let, myslím, nebo kolik tam jsme, jako to hackovat a jde to. A já můžu říct, jak to děláme. Ale pro mě třeba ideál života je to, co jsem našel pod termínem co-housing nebo ekovesnice, kdy vlastně máš to nejlepší vlastně z minulosti, to znamená, že máš tu pospolitost a zároveň máš to nejlepší ze současnosti, to je soukromí. Mm-hmm. Každý má nějaký svůj soukromý prostor. Ano. Pokud je to ekovesnice, tak každý má soukromý dům a pak máš nějaký co-house, nějaký společný prostor, kde vlastně jsou společní véči. Ano, na to já ti navážu tady, já vidím opravdu velkou, obrovskou rezervu, která mě bolí vnitrobloky. Vnitrobloky, kdyby přesně, se všichni tak, domluvili, tak by tam mohli mít saunu, pískoviště, altánek, starší lidi by si tam mohli sednout, žensky by mohli prostě plíst, kecat, něco, do toho by byli v kontaktu, ale i s těma malejma, kteří by přibíhali z toho pískoviště, že jo, a mohli by prostě koexistovat. Tím pádem mamky by byly i v klidu, protože si dávají tady piknik, prostě opalovačku na dece a mají chvíli chill out. Staří jsou šťastní, že si naberou prostě z těch malých dětí, že jo, tu jejich jasnost, jo, a do toho prostě děcka tady mají basketbalovej prostě koš, prostor, všecko. A tím, že je to naše a že je to společný a že to žijeme, tak se o to jako přirozeně prostě pečujeme. A tím, že se známe a vidím, že tady někdo vyhodil prostě odpadek, tak řeknu, hele, tady mladej hauzírek, jo, co tady ten obal od Tatranky? Jo, a je to prostě osobní. A ten si řekne, Ježíš Maria, to je teda pastá, až to řekne mámě, tyjo, tam mě dá. Jo, tak to prostě nebudu dělat. A tohle, takže já to vidím, tenhle prostor i v těch velkých městech. Je to ale zase založený na té ochotě. Vlastně. Ochota, já říkám, že je první brána ke všemu. Do roku 89 to tady takhle fungovalo, ono to funguje, taky ještě je důležitý říct, že to není nic komunistického, když jdete do Vídně, Kodaně, Berlína, Mnichova, tak je to vlastně normální, ale tam vidím jeden vlastně velký problém tady v těch postkomunistických zemích, že jsme vylili děcko s vaničkou a vlastně cokoliv společného je pro nás vlastně nepřijatelný, protože to moderní a to jediný správný je, že má každý svůj soukromý prostor a každý se stará sám o sebe. No, problém je potom, že vlastně jsme osamělí obrovsky, že jsme každý. A ještě možná se můžeme teďka oklikou dostat tomu tématu práce, který jsme chtěli nakousnout, protože čím víc jsme sami, čím víc vlastně jenom přespáváme tam, kde bydlíme, nemáme vlastně vztahy s těma sousedama, tak tím víc jsme odkázaní na nakupování. My nejsme schopní si ty věci udělat, že jo, já když potřebuju vajíčko, tam, kde dneska žiju, tak vlastně si napíšem, zaťukáme a máme vajíčko, mouku, cokoliv potřebuju. Pokud ne, tak já prostě musím sednout do auta, jet někde do nějakého supermarketu, protože zase žijeme v Čechách, většinou malinký obchůdky nejsou, jezdí se někde do supermarketu.
A čím víc potřebuji nakupovat, tím víc musím vydělávat. A vlastně ano. Je to takový ten krysí závod, kde už vlastně nevíš, kde to začalo, kde to skončilo, ano. Jedeš jak fretka, ano. Nestíháš. A čím rychleji jedeš, tím víc se bičuješ, no. Aby si... A o co víc makáš, o to míň seš doma, a pokud seš doma, tak vlastně vyčerpaná, ano. Přespáváš, ano. Maximálně koukáš na když ten Facebook. Když seš v partnerství, tak o to víc konfliktů, no. Protože ty konflikty přesně. Ve smyslu vychází z únavy, že se pereme o to, kdo z nás má právo být vyčerpaný. Kdo má větší právo být vyčerpaný. Tohle je šílená hra. Ještě si otevřeš nějakou flašku, protože už to fakt jako nedáváš. A pak když přijde víkend, tak prostě odjedeš, protože co bys tam dělala, protože ty lidi neznáš, že jo? Tak jdeš někde na vejlet a snažíš se to jako dohnat někde. Ano. A zpravidla, protože žijem v konzumním radovánkovým světě, tak vlastně jako ty si jdeš koupit něco. Teď díky covidu spousta věcí už na prodej není. Díky covidu spousta lidí musela do té přírody aby se nadechli. Jenom chodí do přírody a nic se jako neutrácí, ale před covidem vlastně dost často se čas strávil v takových těch shopping centrech. Parcích, jakože ski park, shopping park, aquapark. Farmapark, vlastně, což je taky zajímavý fenomén, že ze spousty věcí, které byly normální vlastně jako přírodou, tak se staly parky a v parkách se prodávají vstupenky. Ano. A čím víc zase kupujeme i o víkendu, tak zase větší tlak na to vydělávání a ještě přes víc ten vlastně ten muž zpravidla tam prostě není a o to víc ještě jenom dojedu myšlenku, určitě. Protože se mi to teď momentálně týká. O to větší je ještě tlak na ty matky, aby zkrátili tu mateřskou dovolenou, odpinkli to děcko někde do systému a mohli taky začít makat, aby se vydělávalo na ty zážitky. O co víc jsou matky v pytli, o to míň jsou vztahy a o to víc je to odcizený. O co víc je to odcizený, o to míň vlastně sousedi do sebe narážejí, o to míň vzniká ten sociální kapitál, z kterého se. Ale tam je vlastně podstatná věc, je, že to potkávání se vlastně produkuje důvěru a na důvěře stojí vlastně všechno. Že jsi mluvila o tom, že nezamykáš občas něco, tak protože my jsme v zemi s velmi nízkou úrovní důvěry. A to dost právě z důvodu toho, že jsme přestali žít tam, kde vlastně jako bydlíme. Že normální dneska je někde jezdit přespávat a jsme obklopení těma cizíma lidma. Když jsou cizí lidi, tak tam je ten latentní strach, úzkost, že, protože cizí člověk neví, co to je za úchyláky. Ano, tak děcko nevypustí, že jo, takže děcka pak sedí vevnitř, je to celý jaký to je. Zákaz vycházení. Ano. Ještě před covidem vlastně taky leta mi vždycky přišlo, že obrovský kontrast, když přejedeš Alpy, tak mi přijde, že každý vlastně malý městečko, Rakousko, Itálie, Španělsko, Francie, tak jako tam je život. Když jdeš do typického českého města, teď mluvím před covidem, tak tam od 7 od večera už je mrtvo v tom vlastně městě. Tak vlastně mrtvo. Nepotká živáčka. A dost často je to ale i otázka té infrastruktury, těch kulis, kdy si teď vybavím můj rodný Lanškroun vedle Česká Třebová, vybavuji si Prostějov, v Šumperku jsem dlouho nebyl, nevím, ale taky náměstí, tam nebyla, náměstí vlastně, když jdeš na náměstí, tak tam je nějaká Saska, zastavárna, lékárna, vietnamská všeho chuť, druhá vietnamská všeho chuť, banka, mobiláři a vlastně to je všechno. A veškerý život je za městem, kde je nějaká velká krabice s nápisem Kaufland nebo Lidl a tam se jezdí těma autama. Takže náměstí je vyprázdněný, protože tam není ta infrastruktura, nejsou tady ty drobný podniky. A myslím, mám obavu, že teďka v tom covidu tyhle ty místní podniky jako dostali na zadek, že Bůh ví, jak to jako teďka bude, jestli to mám v obavu, že to bude ještě vlastně jako horší. Že nás čeká spousta práce. V nějaké vlně určitě. Snažím se na to dívat tak, že bavili jsme se s kamarádkama, že se bavíme prostě o výchově a já jsem říkala, no jo holky, ale jak já mám ty svoje děcka naučit vděčnost, když oni neznají nedostatek. A já jim neudělám umělou újmu, že jim udělám týden prostě fakt jakoby pekla, aby na mě nenáviděli, jako proto, abych pochopila vděčnost. A takže já mám pocit, že to je to, co teďka jakoby zažíváme díky tady těmhle těm nesmyslným opatřením, se kterým já zásadně nesouhlasím. To zdůrazňuju tady do éteru. Ježiš, to jsem neměla, teď mě přijde berňák nebo něco, nebo nás vypnou, nebo nevím, co se bude dít. A zrušej můj účast ve Stardance na základě tohohle rozhovoru. No a tak dalo by se jít do detailů, s čím nesouhlasíš, jo, tam jsou určitě. Ano, já bych našla hodně detailů, s čím nesouhlasím. Mohla bych jít jako hodně i zpátky v čase a prostoru, to je jedno. Ale nicméně, co tím chci říct, že možná díky tomu, že teďka fakt máme jakoby uzdu u huby, že nám bylo jakoby odtrženo spoustu věcí, které jsme považovali za samozřejmost od možnosti, že si díky tomu můžeme zvědomit,
uvědomit, jak moc je to důležitý. Hmm. Takže OK, asi projdeme nějakou vlnou, kdy spousta našich oblíbených podniků, obchůdků, kaváren a tak jakoby zanikne. My si ale na to konto stihneme uvědomit, že nám velmi chybí a já zas věřím v to, ten život bují. Když vidíš, jako co všecko roste na skalách, ano. Když vidíš tu křehkost té květinky, která musela tady prorazit prostě nějaký šutr, jo, v tom je, to je to čaro toho života, že on si prostě stejně někde vybují. Takže já vidím, jak nás tady v rámci tady té biologické covidové války, já už to budu nazývat pravými jmény, covidové války, jak nám jakoby, jako zarazili prostě ten život, ale oni vlastně nepřímo způsobili, že on začal bujet neviditelně mimo ten mainstream. A vůbec se o tom nikde nemluví, naštěstí, ani nechceme, aby se o tom mluvilo, takže to vypadá, že on jako by zmizel. Jenomže on mezi tím úplně v klidu si bují potichu a teď ty lidi si různě stěhujou na ty venkovy, teď zjistili na těch onlinech, na těch chalupách, že se jim tam dobře žije, teď já jsem zjistila, já mám maringotku na nějakém místě a já jsem teďka během jako minulého týdne zjistila, že na to, kde já jsem říkala, s kým já ale tady budu žít, když si tady postavím prostě ten dům, jo? Že tam jsou dvě jednotky, jedna chatová a jedna bytová, se kterou já do té své oblíbené hospody ale jako chci chodit a se kterýma jsme úplně v té docházející vzdálenosti na, tu, na to kafičko a až si postavím tu saunu, tak s nima já budu trávit jako tady ty večery. A to je teprve začátek. To je jenom jakoby tady ta moje ves. Pak mám kousíček dál 6 kilometrů, tam mám další dvě jednotky. Jo, to jakoby přijde. A že to vlastně jakoby bují, jenom to ještě teďka tome není vidět, ale tam, kam já čumím a s kým já se stýkám a s kým já se o tom bavím a já potom jdu, já jdu jako stopař, já kladu ty otázky těm lidem na těch svých gerilových soukromých besedách, si jich tam, jak žijou, tak oni si to vlastně jako jedou. Ale to je právě jako ta sociokracie, že to, co já věřím, je ukončení hierarchie. Co je hierarchický, to je starý Matrix, to nás nezajímá prostě. Co je sociokratický, to je nový Matrix. A to rozlišení, a to si dáme po písničce, kdy si budeme diagnostikovat, co je starý Matrix, to je ta izolace, ty ohrádky, který z nás teda dělají ty otroky, potažmo ty nešťastní lidi, abychom teda jako umírali na tu rakovinu, která vznikla z té osamělosti bytostné. A co je teda ten novej Matrix, který chceme žít, který je na tom společenství, sdílení, radosti, tvořit a milovat. Tak na to bych navázala a samozřejmě v rámci tady kontemplace během písničky si poslouchejte písničku, tančete, dělejte si samozřejmě, co chcete a jenom si tak jakoby ze zadu z myšlenek prostě zvědomte, jak dalece děláte věci, které musíte, nebo kterým věříte, že musíte, uvěřili jste, že musíte, a jak dalece, kolik činností v průběhu dne děláte, protože vám přináší radost. A možná si vůbec zvědomit, jak často cítíte radost, nebo v kterých obdobích, v souvislosti s kterýma situacema. Chtěla jsem doporučit a oslavit a poděkovat aktivitám vedoucím tady k tomuhle, o čem se s Tomášem bavíme, vlastně žít s těma lidma v rámci těch lidí, kteří nás obklopují v těch městech, ale i v těch vesnicích, najít ty své spřízněné, se kterými je nám dobře, protože taky ne s každým za každou cenu můžu fungovat, to by zase byla jiná životní lež pro formu, to takhle nefunguje, musí tam být nějaká srdeční vazba, nějaká vřelost. Jsou ty aktivity zažít město jinak, u kterých já jsem od začátku, protože jsem vždycky za Prahu 6 pozvaná a čtu tam pohádky nebo něco, takže jako od začátku sleduju, jak to bylo na pár místech v Praze, pak už to bylo na 150 místech v Praze a pak už to bylo na 150 místech v republice, tak já doufám, že samozřejmě až jakoby skončí tady, že už budeme všichni proočkovaní a budeme mít všechny svoje pasy, tak že se zase vrátí aktivity jako zažít město jinak a že díky těmto debatám, kterými teďka vedeme a nejsme jediní, kdo je vedou, jsme jedni z mnoha, kteří je vedeme teďka s Tomášem Heizlerem, připomínáme jméno hosta, připomenu i číslo 720 61 78 62. Kdybyste chtěli zavolat dotaz nebo nějakou připomínku, jak paříte se sousedy na chodbách,
Tak já doufám, že díky vlastně tomuhle i tomu zvědomění, co nám chybí, díky té izolaci, tyhle ty akce jako zažít město jinak a kultivace těch vnitrobloků a kultivace toho svého prostoru proto, aby byl k užívání ty gerilové zahrádky, třeba mě úplně nadchávají. Já jsem si teďka koupila hlínu na to a chci právě na čarotky udělat gerilovou zahrádku. Ona si dlouho nepřežije, protože budu dělat já, ale to jedno. Dělám nějaký gesto do vesmíru, že okolo těch stromů, jak jsou prostě, okolo těch stromů je kruh s těmi kameny, který je prostě počúraný, pomočený zvířátky. A tomu se říká gerilová zahrádka. Tak tam lidi ve veřejným prostoru. Na tom veřejném prostoru navezou hlínu, nasázejí tam macešky a udělají tady prostě 1x1 metr krásna. Jo, kamínky tam dají něco, tak já mám takové, já jsem to měla ve vizi, v úplňkové vizi jsem si dělala rituály a viděla jsem, jak dělám tady tuhle tu gerilovou zahrádku, kterým potřebuju udělat gesto, já si tím ještě taky jako nějakou karmu čistím a tak, to už je zase jako moje věc, jo. To je zase moje čarování, tak už jsem si nakoupila, v pátek udělám na místě, kde parkuju, kde teda dneska se mi tam procházel někdo v autě, tak tam chci udělat gerilovou zahrádku. Tak mě ani nenapadlo, že ji můžu dělat jako ochranu, tak tam šoupnu ještě tu ochranu. A nicméně my pokračujeme tedy v debatě na téma komunita. Co tam máš, prosím tě, Tome, v těch poznámkách, kde jsme teďka? Spoustu takových jako různých poznámek. Mně přijde, jak jsme mluvili o tom před písničkou, podstatný to proč, že pokud cítím, proč to mám dělat, tak pak už se to jako poddá. A přijde mi, jak jsme každý jiný, že někdo je introvertnější, někdo extrovert, někdo prostě má takový hlad po lidech, že prostě za něma jde. A někomu je dobře, když si může popovídat jeden na jednoho. Takže je to jako různý. Já jsem třeba introvertnější, ale tím, jak vlastně jsem se přistěhoval do toho našeho komplexu jako s obrovským hladem, tak a přistěhovali jsme se první, ještě jsme měli obrovskou výhodu, takže kohokoliv já jsem potkal, tak předpokládal jsem, že to je jako soused, starou usedlík. Tak jsem mu podal ruku, říkám, hele, ahoj, já jsem Tomáš, nebo dobrý den, můžem si tykat. A vlastně jsme se takhle jako všichni seznámili a pak jsem říkal, hele, pojďme, když už tady spolu bydlíme, tak pojďme se nějak jako večírek prostě, uspořádali jsme večírek u nás doma. Tak to vlastně jako nakoplo takový, jakože najednou už hele, to asi jako tady bude normální. Vlastně lidi se nastěhovali do toho, že to nebude asi úplně jako takový Vy jste nastavili normu. No, přesně. Pak jsme uspořádali ještě jeden a pak jsme přesně se zapojili do Začít město jinak. A svolali jsme vlastně takovou tu sousedskou sešlost venku. Ano, ano. Jo, model vlastně, s kterým jsme do toho šli, byl vemte dvě židle, jednu pro sebe, jednu pro souseda a uvařte něco k snědku. Nádhera. Pak jsme to trošku jako přibustovali, trošku se to zvětšilo, ale vlastně jsme nakopli tradici těchto sousedských sešlostí, které se konaly dvakrát do roka, až jednou do roka, vlastně se nám to podařilo v covidu. V září jsme měli. A vlastně to nás propojilo i s jinýma domama, se starou sedlíkama a nakoplo to vlastně obrovský komunitní život v té obci, ano. Který vlastně a jako... A pak, když se potkáte v obchodě nebo na poště, no tak už navážete, usmějete se, zeptáte se, sdílíte, nepotřebujete něco, jak se už máte to... a to už ale člověk žije jinak. Přesně, ale teď jsou tam jako rodiče malých dětí třeba, takže si jako různě vodí děti do školky, vyzvedávají. Ano, spolupráce. Jak jsem mluvil o těch různých vajíčcích. Zjednodušuju si život. No, teď my máme KPZ-ku, ještě možná nějaký potřeba zmínit, to jako výborný komunitní prvek, komunitou podporované zemědělství, kdo by náhodou nevěděl. Ještě jednou, KPZ, komunitou podporované zemědělství. To se dá i vygooglit jako KPZ informace Info, o tom? Myslím si. KPZ, takže když si dáte KPZ nebo komunitou podporované zemědělství, tak... Vyjede krabička poslední záchrany samozřejmě, ale vedle toho vyjede i tohle. Pamatujte si slovo zemědělství v té tak KPZ. A jde vlastně o to, že se skupina městských lidí dá dohromady a najde si nějakýho sedláka, který vlastně jim pak v pravidelných dohodnutých intervalech zaváží jídlo. No a v našem vlastně formátu dneska, já nevím, jestli nás je asi 80 rodin z Modřán a jsme vlastně to taková... Je, je to obrovský. No, až je to tak obrovský, že už jsme museli jako stanovit pravidla, protože už v tom byl bordel trochu. A už zdaleka to není to, že bychom měli jednoho sedláka, který by nás zavážel, ale my přesto máme vlastně jako prakticky veškerý jídlo, pokud bychom chtěli. Vajíčka, med, maso, mléčné výrobky, kimči, mlíko, ořechy, vlastně jako prakticky všechno. A to formou buď
KPZka vlastně funguje úplně jako v prapodstatě tak, že si najdete toho jednoho dodavatele, toho zemědělce nebo zpracovatele nebo chovatele, pěstitele, s ním dohodnete nějaký systém dodávek a dopředu mu pošlete peníze. To je vlastně jako v tom je ten for, máš budget. Že dost zemědělců právě má problém v tom, že prostě ty peníze nejsou, nebo nejsou tak, tehdy, když jsou potřeba. Tak jak když se při prodeji koupí vstupenky, ano, a za ty vstupenky se platí přesně, ta produkce, aby vůbec ten festival vznikl, tak takhle v úrovni zemědělství. No, no. Já si jakoby předplatím jeho služby, aby on ty služby vůbec mohl vykonat. No, takže on nakoupí Výborný. Ty semena, sadbu, že jo, zaplatí nějaký ty lidi, než vlastně ta zelenina se objeví a on začne teprve jako tržit, tak v tom je vlastně to kouzlo. A my dneska od tohohle toho modelu... Takový zemědělský kredit vlastně mám. No. Ale co chci říct je, že těch modelů je samozřejmě hodně a jeden z velmi častých, který momentálně používáme, nebo už vlastně x let, jsou sousedský velkonákupy. To znamená, že kdokoliv z tý, mám vlastně jako software, přes který komunikujeme a kdokoliv, jakýkoliv, je to velmi jako nehierarchická organizace, máme tam teda ty stanovený pravidla, ale kdokoliv může přijít... Kdokoliv jede, tak to vyzvedne i pro ty ostatní? To taky, ale ještě předtím chci říct, že já nevím, někdo má třeba narazí na někoho, kdo má med, nebo na vajíčka my máme jednoho člověka, někdo má kuřecí, někdo prostě vlastně brambory. Cokoliv. Ne, brambory. Prostě tak různý nadhodí, druhy. Nadhodí. Hele, tady prostě skvělá nabídka teďka dýní, nebo vlastně sezónní nákupy, dost často rajčata kupujeme ve velkým, švesky, cokoliv, tak prostě nadhodí, kdo by chtěl, tak tady je prostě nabídka, zapisujte se a vlastně zorganizujeme velkonákup. Ten člověk nám to pak zaveze, my si přijedeme na místo, který je k tomu určený a vlastně si tam každý přijede pro ten svůj podíl. A zase je to skvělý způsob, jak se dostat k jídlu. Že my víme, co jíme, protože se snažíme... A zároveň záminka ke komunikaci, tak, k tomu vzájemnému sdílení, spolupráci a k té komunitě. S těma sousedama, s kterými bychom se vůbec neznali. A už nejste anonymní. Přesně. Promiň, já ti musím tě přerušit. Mám několik dotazů. Za A, když bych toto chtěla já si zařídit v rámci, že my máme takový jako dům, kde je otevřeno. Těmhle svým věcem bytnej je mladý člověk, se kterým se znám dlouho. Najdu někde seznam těch farmářů, nebo takhle. Já jsem tváří Hnutí Duha a jejich kampaně To nežerem. A Hnutí Duha se snaží mít seznam tady těchhle z těch lokálních farmářů pro všechny lokace. Jo. Takže dobře, dejme tomu farmáře, vyhledám. Ale v rámci tady vašeho KPZ najdu tam ten software, ten program na ty tabulky, protože já si umím představit, že se domluvím s těma sousedama, ale já nejsem ten ajťák, který jakoby vytvoří ten systém té spolupráce. Hele, my používáme pro domlouvání Basecamp, což je software, který jsem do toho vnes já, protože já jsem na něj zvyklý z jiný práce. A pak používáme Google Docs, normálně sdílený tabulky. Nic jiného, to je celý. To znamená, že tohle to ale vytvoří někdo z té komunity, kdo na to jakoby IT. Přesně, jsou lidi šikovnější na to, a pak jsou lidi jako já, kteří na to moc šikovní nejsou. A pak si ale myslím, že vlastně ono to dohromady funguje jako hnutí, jako komunita, takže na kohokoliv se obrátíš, tak ti milé rád poradí, jaký oni vlastně mají systém. Je to jako velmi jednoduchý. Píšu setkání s bytným. nám vlastně před 2014 jsme zakládali tu naší a nám pomohl tenkrát obrovsky Honza Valeška. Což je vlastně jeden z lidí, který systém KPZ-ek sem do Česka přines. A zjistí, že to je vlastně velmi primitivní, že potřebuješ nějakou tu masu těch rodin, nás bylo na začátku asi 10, pak potřebuješ najít nějakého toho sedláka a třetí prvek, potřebuješ místo, kam ten sedlák to bude vozit. Takže to může být klidně i jako na... Když by byl nějaký veřejný prostor, tak se můžeš dohodnout, že v pondělí od 3 do 5 na Hradčanský. Prostě klidně, no, jako i tak to jde. My teďka momentálně jsme v kavárně jedný z členek, která má prostě kavárnu má zavřenou, takže to nevadí. Taky využíváme takhle. Jasně. Byli jsme ve sklepě Modřanského biografu, byli jsme v garáži jedný z členek, měli jsme pronajatou za pár korun takovou jakoby truhlárnu v centru Modřan, jako už jsme se párkrát stěhovali, ale vždycky
je důležitý mít nějaký to jako jedno místo, od kterého mají všichni klíč, nebo kde je nějaký jako kód. Kam se dostaneš, kam se prostě, aby si dostaneme to vyzvedl. My členové i ano. ty, kteří to tam dovážejí. Ano. Aby to ano. bylo jako samoobslužní. Ano. Ano. Protože pokud to samoobslužní není, tak tam musíš mít už nějaký služby a tím, jak je to bezpeněžní vlastně komunita, tak už se to vlastně jako pak komplikuje. To už je problematické. No. Ale je to jako, vlastně já se divím po těch letech. A jak dlouho takhle fungujete? 2014 jsme to rozjeli, takže už relativně hodně. Tak to už jako nějaký zkušenosti máte s tím, tak. Že to nespadlo po jednom roce na úbytě. Ne, to ne, prostě ne. Jede to a říkáš 80 tak. rodin, začali jste 10, takže no. rozvíjí se to, začínají lidi chápat, že to je jako zajímavý koncept. 2-3 roky jsme to museli jako roztleskávat, ano. že tam jako bylo hodně práce, ano. ale pak nastoupilo pár takových jako akčních žen. Je to jako velmi ženský projekt, zjišťuju. Dost často do těch jídlových projektů. Asi za chvíli přetečeme do tématu ženy. No možná, ale že tam mám pocit, že tohle začne zajímat lidi, kterým se narodí děcka. Protože nechceš, aby si je přesně. krmil Ečkama. No. Protože ti záleží na tom, jaký jim nastavuješ systém přesně. a jaký jim vytváříš stravovací návyky. No plus myslím si, že u části hraje roli i ta osamělost, že prostě je to fakt způsob, jak potkat spřízněný duše. Ano. A teď ty tátové dost často jsou odjetý prostě v těch kancelářích ano. nebo sedějí u těch svých Zoomů a ty matky jsou ty, které mají tohle to vlastně jako zajistit. Uh-huh. Tak chci říct jenom, že pro nás přelomový moment byl, že nastoupilo několik akčních žen, který to vlastně jako vzali jako pod svý křídla a je to jako pro mě to je taky obrovská naděje. Když se kouknu na ten vlastně kdykoliv si otevřu ten Basecamp, tak je to vlastně cvrkot. Toho, hele, med, vajíčka, meruňky, rajčata, kimči, jo, objednávejte a vlastně... Víš, co se mě na tom to milí. Já vidím všechno jako obrazy, jak jsou fakt, jak se ty matrixy jako překrývají, jak jsou úplně v klidu vedle sebe. Že tady máme tu jednu realitu, které věříme, která vypadá, že všechno je v prdeli. Promiň, to jsem musela říct, Jardo. Je, jako jo, to je prostě přesnější, já bych řekla i horší slova. Pytli. No, měla bych další a modří už vědí. Už to ze mě párkrát jako vypadlo v mém životě ty slova. Jo, kde to vypadá, že prostě strach, nouze, nedostatek, jedou nám ty úzkosti z toho rabování a tak. A pak tady vedle toho je ta realita, kdy naskakuje brambory, husa, játra, prostě paštika, sýr. Vem si prostě, co chceš, já ti to přivezu. Ten úplně jiný svět, jak je to opravdu o tom, o té realizaci stavu toho srdce a toho, jak chci žít a za co sám sobě stojím, na co zaměřím pozornost, co udělám nebo neudělám tu aktivitu. Protože všechno to, co ty popisuješ, ať už to byla tady vaše Montessori škola, ať už to je tady KPZka, všechno vychází z toho, že jste vy, vaše rodinná jednotka, ty tedy se svou ženou, si stojíte za to, abyste se postarali o svoje reální potřeby, o svoje potřeby duše a udělali jste to krok za krokem, vy jste proto něco udělali. Mm-hmm. Vám to nespadlo z nebes, že já jsem si to vymyslel, zapálil jsem svíčku, počaroval jsem s nějakými kamínky a druhý den ono se to stalo. Ne, vy jste produkčně dělali jednotlivý kroky. Zprodukovali jste ty jednotlivý kroky, odkrokovali jste ty jednotlivý kroky, ťukali jste na ty dveře, oslovili jste ty sousedy, investovali jste do té hostiny, kde jste teda něco navařili, kde potom byl teda nějaký bordel, který se nějak musel uklidit. Který ale milujem. To zase... Jasně, já s tím nemám problém. Ale jakoby, jsou lidi, kteří by toto měli, dejme tomu, za nějaký diskomfort a překážku. Hmm. A ano, součástí jako veškerého vývoje jsou překážky, respektive překonávání překážek je vývoj sám. Sílíme jenom na krizi. Na spokojenosti nesílíme. Takže já bych jenom zdůraznila, že to, co ty mi vyprávíš můj život snu, jo, takhle já chci žít, toto jsou moje normy, tohle jsou moje hodnoty. A já vidím, že jste k tomu udělali ty kroky, takže já už si tady píšu poznámky, protože Petr, kterýmu patří ten dům, je blízká mě bytost a já v tom baráku furt se s někým zakecávám, že tam jsou sympatický lidi, tak já už si píšu poznámky, co chci probrat, jo, protože já jsem ho požádala, jestli bychom mohli mít popelnici na bioodpad, že mě to prostě trápí. A on, jo, jasně, máme tam popelnici na bioodpad, co se s ní teda děje v červenci a srpnu a v okolí a tak potom jakoby pomlčme, jo. A to už mám za sebou krach. A vy jste vlastně městský dům, kde není žádná půda. Je to tak? Nebo máte vnitroblok?
Nemáme vnitroblok, je tam zahrada, ta zahrada patří ale jakoby k majiteli toho domu a tam si jakoby pěstují nějaké věci. Není to tak, že bychom my nájemníci měli každý kousíček své zahrady. Protože kdyby byla půda, kdyby byl vnitroblok, tak lepší je kompost, myslím si, než popelnice, která se odváží pryč. My si, uvidíme, jak to bude jakoby vývojová věc, protože mají malí děti a teďka vidím, že začínají tu zahrádku opečovávat. Je otázka, jestli v rámci takhle malých dětí úplně přesně chceme mít ten kompost. Jasný. V tomto prostoru zatím to se třeba může měnit. Ale řešíme situaci podle toho, jak je. Ale věřím tomu, že když přijdu tady s tímhle konceptem, protože už jsme se bavili o tom zažít město jinak, jestli bychom jako my nebyli ty aktivní a tak. Tak nic o tom, nechci mluvit o své lokální situaci. Mluvím o tom teď proto, abych stimulovala ve všech posluchačích a posluchačkách vědomí toho, že je to o té ochotě udělat ty kroky o tom. Je to o té ochotě uvědomit si, že tyto sny jsou reálné. Už se dějí. Máme na ně nástroje. Máme na ně inspiraci. Ano. Už na ně máme, když to řeknu tím nejblbějším slovem, návod. Jo, můžeme se prostě inspirovat, můžeme se kontaktovat. Jo, a jak jste to dělali? Protože z mé zkušenosti každý člověk, který proráží už zase, každý člověk, který proráží nějakou novou vizi v čemkoliv, ať už je to slaměný dům, hliněné omítky a tak dále, tak vesměs jsou to lidské bytosti, které jsou velmi ochotné toto sdílet a šířit. Přesně. A ta komunikace s nima je velmi, velmi příjemná a velmi, velmi soustřícný. Takže tohle zase Akademie soběstačnosti, jestli ty neznáš, tak znáš. Ano. Tak tohle byl smysl, anebo je smysl Akademie soběstačnosti, aby ty lidi se vzájemně kontaktovali a pak já k tobě přijedu na brigádu, během které se to naučím. Tím pádem jakoby spolutvoříme, zároveň se učíme, no ale zároveň vytváříme ten sociální kontakt, protože ty pak přijdeš ke mně na návštěvu se třeba podívat s dětma mama, jak jsem to udělal a nám se potom prostě hezky žije, protože o to nám jde, aby se nám hezky žilo. Jsme se ještě nedostali ani k celoplanetárnímu prostě smyslu. Ale moje obrovská naděje právě tohle, když se podívám 15 let nazpátek z toho, co dnes existuje, vlastně mýma očima existovalo promile. Když si vem dneska vlastně máš absolutně, všechno ano. A na jakýkoliv... A máme to na talíři, úplně tak, na tácku zlatým. Myslíš, že vlastně ten jako první krok, když by tohle někoho oslavovalo a ještě v tom nejel, tak je prostě si udělat sednout si ke kompu, udělat si rešerši, najít si ty spřízněný duše a napsat jim. Ano. A pak vlastně zaťukáš na ty dveře, získáš know-how a už to prostě fičí. Tak já jenom tady zdůrazním, že teda jeden z kontaktů je kpz.info.cz, Hnutí Duha. Má seznam tady. To je adresář farmářů, mám pocit, že jo? Adresář farmářů, děkuji za upřesnění. Mm-hmm. A Akademie soběstačnosti je taky velkou inspirací v mnohem. Tam je těch přednášek několik. To je databanka. Databanka prostě informací, jak žít po svém ke spokojenosti a štěstí svému. Jo, tak to jenom shrnuju ty zdroje, protože Tomáš je unavený, který si chtěl dodržet svůj rytmus. Já už jsem se probudil. Už se blížíme, v podstatě máme poslední půl hodinku a moje stránka s mými dotazy je absolutně samozřejmě jako vždycky teda v mém případě vniveč. Ale mě víc zajímá samozřejmě to, co se děje, než to, co je připravený. Ty to máš taky tak a nikde není psáno, že se vidíme naposledy, protože jsme probrali ždibec toho, co jsem s tebou chtěla všecko probrat. To je to hodně. Ke slušné firmě jsme se ani nedostali. Tak promiň, že jsem tě takto přerušila. Chtěla jsem jenom zvědomit, co jsou ty inspirační zdroje, který mám potřebu opakovat, abyste jako věděli, že nejste úplně vytrčení v prostoru, že je kam se vstáhnout. Mm-hmm. Tak a my můžeme pokračovat. Můžeme, jo? Jasně. Ne píseň, jo? Máme povinnou píseň? Máme povinnou píseň, prosím, máme dokonce prosbu, už jsme byli dlouhý. Po písni tady mám právě dvě věci, které jsem pak chtěl. Takže během písně, prosím, si napište do svých bločků Matrix, Nekonečný příběh, protože to je pro mě taky dokument, a všechny Akademie soběstačnosti, Hnutí Duha, adresář farmářů a kpz.info.cz. Já jsem trošku teďka, Tome, v takové situaci, že bych jako chtěla, abychom jako probrali všechno, protože prostě mně to přijde úžasný, návazný, inspirující a zároveň je mi jasný, že ten čas se zkracuje. Pojďme. Pojďme možná navázat, jestli bych mohl, protože to tady jako cítím musí potřebu. To ven. Velmi jakoby takový důležitý aspekt těch komunit, co mě došlo a pak bych šel přes můstek k práci ještě. Ano, tam je tady od začátku vlastně buble, ano, ale je to takový jako moje centr téma. Ano.
Zjistil jsem, že komunita funguje o to líp, a teď komunitou teda myslím tu pospolitost, to, že ty lidi fakt jdeš na ulici a ahoj Jardo, ahoj Jani, co děcka, dneska odpo, jo, teď, kdy, zítra vedu děcka já, teď, že si prostě jako ano. ty lidi pomáhají, že to není takový to, jako, že utíkáš z toho auta rychle domů, protože se nepotkáš tam, je to tam do jako oči, divný. Aby po tobě náhodou něco nechtěl. Tak, tak to funguje o to líp, o co líp funguje takzvaný anděl místa. Aha. To je vlastně termín, který pojmenoval to jeden můj známý, takový ten komunitní typ, který vlastně ťuká na ty dveře, dělá Aha. něco pro ty ostatní, svolává Ježiš, nějaký sešlosti. Já myslím, že seš. A myslím si, že každý z nás může být andělem místa. A teď někdo na to jde přes pečení třeba, někdo na to jde přes... Moje Péťa je hostitelka, ta miluje ano, hostit, ta prostě ano. furt svolává a teď je vlastně jako nešťastná, jak ten covid už vlastně dlouho to, že jo, jedna z našich nejlepších komunitních sešlostí, jak jsem říkal, bydlíme v paneláku a máme takovou v prvním patře, takovou dlouhou, temnou, odpornou chodbu, kde vlastně jako to chcete přefrčet a zalíst do toho bytu. A teď inspirovala nás tom nějaký jako video, snad to byla jako reklama na něco, že jsme svolali vlastně hostinu na tu chodbu. Každý si vlastně, dělali jsme to dvakrát zatím, jednou poprvé to bylo, že si každý vytáhl svůj nějaký stůl a židle, že jsme to seskládali, každý si přinesl jídlo a vlastně jsme večeřili spolu. Yeah. A po druhý jsme si tam nechali dát takový ty party lavice, a, že to bylo jako standardizovanější. A teď jste vlastně jako viděli tu radost, ano. nebo to jste neviděli, jste cítili tu radost, ano. děti tam běhali, ano. psi tam běhali, prostě ano. to bylo tak správně. A to je vlastně něco, co miluje Peťka moje, ta prostě miluje tyhle ty hostiny. No. Katka, naše sousedka, zase miluje pečení a vlastně je to třeba, neznám člověka, který by tak uměl ťukat a říkat si o pomoc, což si myslím, že je taky důležitý aspekt, ano, ano. umět si říct o pomoc, ale prostě nezvládá to s dětskama, hele, můžeš, prosím tě, zítra je odvíct do školky a nemá ten problém. Já se třeba stydím, jo, furt mám pocit, že jdu moc brzo, moc pozdě, takže se vlastně jako bojím ťukat a neťukám, ano. že dělám jiné věci. Ale chci říct, že Petr Běťák, soused, taky to je vlastně jako takový náš tam hybatel, Eva Rybníčková, Vláďa, Jirka Zemánek, tak každý vlastně... Zdravíme celou modřanskou komunitu, která samozřejmě povinně si ten rozhovor potom musí pustit. Protože oslavujeme váš životní styl, tak to musíte přijmout. Pro mě jsou vlastně obrovskou inspirací, protože vlastně každý něco svolává, organizuje, někde vlastně jako třeba... Někdo je třeba dobrý v tom Všimněme jenom... si detailu, že už to nerozjíždíte vy, že už... No, jo, mám že pocit, jste to jenom vyvolali. Že jsme tam do něčeho kopli a ono tak, vlastně a už to, tam... Že jako, už sklízíte ty odměny, že už to nemusíte dělat jenom vy. A je to prostě jako nádherný zažívat. A teď se chci dostat k té práci, ano. protože já mám pocit, že mezi těma andělama místa jsou především ženy a pak třeba u nás Petr a Jirka, to jsou penzisti. Vlastně chlapi, který nemusí někde kmitat do nějakého zaměstnání, ale mají volný čas, jsou to starousedlíci, milujou ty komořany a prostě jako dejchají pro to, spoustu své energie prostě tomu věnujou. A teď já občas zažívám nějakou jako ženu, která něco jako roztleskává, je vlastně tím andělem místa, kolem ní vlastně je vidíte, cítíte tu vlastně pospolitost, jak si ty lidi jako pomáhají. A teď najednou střih, zestárnou je ty děti a ona nastoupí do zaměstnání. A teď to všechno už skončí. Na to nemá kapacity. To nemá sílu, prostě přijede. Vyčerpá jí ta práce už. Přestane vařit, začne kupovat takový ty jako věci v Bile nebo v Lidlu, vyplazený jazyk, vystresovaná, děti jsou nervózní samozřejmě, protože to jako cítějí z té maminky a jako ještě ťukat na někoho, ještě se s někým vidět, jo, já to fakt nemám čas. Už nejsou kapacity. No a tím vlastně chci říct, že... Mně přijde, že co potřebujeme, jedna z věcí, kterou musíme udělat teď v tom post-covidu, čím dřív, tím líp, je osvobodit práci od zaměstnání. Že vlastně, a to je důležitý, že my dneska vlastně o práci mluvíme jako o zaměstnání. Mluvíme o tom, že jsme bez práce, nebo že jdeme do práce, nebo že si hledáme práci. Ale to je přitom nesmysl, protože práce je cokoliv, co vede k nějakému výsledku. Zaměstnání. Takže ráno udělám snídaní. To je práce. My teď taky pracujeme. Vlastně. Ano, my taky pracujeme, ano. Zaměstnání je práce. Budu prát. Tak. Mít prací den. Zaměstnání je vlastně, taky budem, no, taky jo, budem prát. Jo, taky budete mít prací den, tak to je hezky, jak jsme se synchronizovali. Ježiš, já jsem se hned napojila na vaši komunitu, prostě a synchronně tady. Vlastně zaměstnání je práce. Kdo chce patřit k nám, ať zítra pere. Promiň.
No prostě ze zaměstnání je práce, kterou někdo vzal, zavřeli do škatulky a pak se snažil tu škatulku napárovat s životopisem. A je velmi malá pravděpodobnost, že pokud jsi v zaměstnání, tak budeš dělat to, co tě těší, způsobem, který je ti vlastní. Jo. Proto pokud se chceme osvobodit, tak bychom měli začít pracovat, to znamená tvořit. Což mi přijde podstatný, protože člověk je tvor tvořivý a o co víc tvoří, líben und arbeiten, milovat a tvořit, tak o to je naplněnější. A naopak, o co víc práci dělá, práci můžeme tvořit nebo dělat, tak o co víc dělám, o to vlastně jsem odpojenější od sebe, o to jsem prázdnější, o to vlastně víc cítím úzkost a depresi a o to víc sahám po nějakých teda lécích zvenku. Kompenzačních věcí. Na tu depresi. Já mám vyloženě a tvrdím to, že vlastně to vyčerpání je jedna ze dvou hlavních příčin, druhý je umění komunikace. Proč vlastně nedochází ke globální změně nebo k nějakým našim i vnitřním změnám, protože na ty vnitřní změny potřebuješ mít kapacity. Ano. Protože ta změna je velká věc, tam se potom odehrává v tom mozku a tak, jako to jsou softwarové změny, změna DNA, to je energeticky náročný. A já mám práci v různých vlnách, takže a jsem mapovač, já vlastně jako sama sebe mám jako studijní materiál, takže já sleduju ty myšlenky a úplně vidím tu přímou souvislost mezi únavou a úzkostma, sebelítostma a těmahle jakoby myšlenkama, které mě posílají a hlavně, co je nejodpornější důsledek vyčerpání, tu emoční plochost, tu absenci cítit radost. Jo. A já už jsem zjistila, že ten signál, ta indicie, kde je rozdíl mezi únavou a vyčerpáním, protože to jsme v jemných niancích, že jo, a ještě každý je má jinak, u mě je v okamžiku, kdy se dívám na děti a necítím takovou tu radost, to blaho jako z těch dětí. Mm-hmm. A to vím, a tady už to je alarm. Teď už jdu do vyčerpání. Ty děti mě začínají vlastně štvát, oni jsou takový hlasitý, furt něco. Ani mě nemusí jakoby štvát. Mm-hmm. Zažiju tu emoční plochost při něčem, co jinak je moje tutovka. Mm-hmm. To je můj tutový zdroj radosti. Já se podívám prostě na své děti, mě oblívá láska, já je tajně zamilovaně prostě pozoruju, zatímco syn je na online a on už protáčí parenky, že ježiš, máma prostě se zase krmí láskou. Jo. A my máme hezký vztah, hodně otevřený humor, takže jakoby to vědí, nebo v noci se probudím a dívám se prostě na dceru, jak spí třeba 20 minut. Jo. A furt jsem v úžastu prostě. A to je něco, co je moje norma, na co jsem zvyklá. A toto, když necítím, nebo se mi nechce vlastně se vidět s kamarády a volat, přitom celý to setkání je prostě laughing, my se hodinu smějeme. Já mám být před kým vtipná, takže jsem vtipná. Oni jsou také vtipní, protože já se jim také chci smát. A toto je pro mě ten důsledek a ta indicie té únavy, respektive toho vyčerpání z toho, kdy bylo vydáno ven příliš. Ano. A to už je pak vlastně spirála. A to je ale fatální, protože to je kvalita života, že jo? Myslím, že to je hodně taky. Až budu umírat, nebudu vzpomínat na výplaty. Právě. Budu vzpomínat na to, jak jsem žila, jak jsem se cítila. No, a mám pocit, že to je dost jako spirála, že když už začneš vlastně jet na tyhle ty záložní baterky, že už začínáš být vyčerpaná a ne unavená, tak už někdo šahá po kafi, někdo po prášcích, po Red Bullu, po flašce, po je to po destičce, kdy ta veverka se zrychluje vlastně. Čumíš na Facebook a vlastně už jako přestáváš prožívat a odčerpáváš si ještě víc těch zbytků, zbytečků sil. Souhlas. A to je, no ale bohužel, tohle je zpravidla, stává se to i v lepších rodinách, mě se stává furt. Ne, tohle je chronická, úplně ale je to celosvětová, celospolečenská věc. To je, protože jak jsme se bavili o tom morfickém poli zvyku společenským, tak toto je jedna z norem. Děkuji, že to říkáš. Tak, že zásadních. Protože my za to máme tendenci cítit osobní zodpovědnost, ale pokud seš v nemocní společnosti, nemůžeš být zdravý. Tohle totiž je dobře vidět v nákupáku, mám pocit. Že tam já už vůbec třeba nemůžu chodit. Z výzkumných důvodů bych tam doporučoval každému jít a všimnout si, že v nákupáku zpravidla jdeš stejným směrem, stejným tempem v přibližně stejné vzdálenosti jako ostatní lidi. Mm-hmm. A stejně tak že vlastně, automaticky vlastně ve společnosti máš tendenci dělat to, co dělá většina. Ano, my ženy, jakmile jsme v kolektivu, okamžitě zesynchronizujeme menstruační cyklus. Třeba, je to přirozené. A nebo když jsi v mužském kolektivu, pokud se prohrabeš v nějaký hierarchii, vejš korporaci nebo v politice, tak zase jako se zvyšuje testosteron v tobě, začínáš hrát tu mužskou hru, abys vůbec jako tam uspěla. Ano, začneš pít jejich typ whisky, když ve 20 ti nechutnala, protože ti stačilo pivko. Jo. To je takový hezký, myslím, příklad, co se týče budoucnosti osvícené a vizí, jo? Že se tam prostě mění typ alkoholu. Tak.
No a to, co ale my tím chceme říct, je to, že je důležité, jakou činností tedy já trávím ten život a vydělávám ty peníze, zdali ta činnost mě jako krmí nebo vyčerpává. Mě teda samozřejmě moje činnost také vyčerpává, protože jsem nespavec, prostě naspím 5 hodin a pak dopoledne zkouším, večer hraju, mezi tím si ještě odpoledne stihnu schůzku, nebo včera prostě z natáčení z Bratislavy mě vezli do Uherského Hradiště na 3hodinovou besedu, tak jasně, že jsem vyčerpaná. Ale to vědomí smyslu, který vidím v té činnosti, mě dokrmí. A já potom cítím, že ta regenerace probíhá rychleji než regenerace po činnosti, která je jako úmorná, úkorná, ano, utrpná, ano. Jo? Dřina. A takže je podstatný, stejně jako nám dneska tady Helča zavolala, že si uvědomila, že ona nebude mít práci od 6, protože to je pro ní otázka života a smrti. Skvělý, kvality života. Takže stejně tak je otázka života a smrti, jakou teda činností, nazývám, já se zdráhám i slovo práce, protože v těch původních jeho amerických kmenech vůbec neměli definice práce a volný čas, to je náš umělý prostě tady evropský konstrukt, který samozřejmě vytváří z nás ty otroky. To je ten Matrix, to je ten blbej software, který máme, jako činnost, která mě baví a která mě nebaví a kterou mám, kterou nemám ráda. Jo? Já kdybych prostě teďka vydělala miliardu, tak, nebo získala miliardu, tak já na svých pracovních činnostech nezměním nic. Protože já všechny chci dělat. Já se živím tím, že dělám svoje sny a ty se snažím upravovat tak, abych měla čas i pro osobní život a proto. Ale já na tom makám 15 let a dělám ty jednotlivé kroky, jako krok třeba vnímání. Rozumím. Že si opravdu upřímně připouštím, co mě krmí, co mě jak nekrmí, opravdu mapuju, v jaké míře, co jak můžu dělat, aby to zůstávalo v těch plusových hodnotách a nešlo to už na úkor, protože znám velké množství herců, kteří mají 30 představení do měsíce a nenávidějí divadlo, no pochopitelně, ale oni nemají, že by nenáviděli to divadlo, oni nenávidějí to vyčerpání. To je, myslím, že velmi důležitý aspekt práce, ale vlastně života, myslím, že hlavní cnost je mírnost, ty si musíš najít správnou míru. Správnou že? Míru, že když by si zdala 5 stejků, tak se taky vlastně jako... Takže já poprosím Tomáše, aby řekl, co potřebuje doříct k tomu, co jsem doříkávala já. Bavili jsme se o tom dělání smysluplný práce, o tom, co nás těší a baví. Tak a vlastně to bylo dost o té obživě, že my chodíme do zaměstnání proto, aby jsme se uživili, aby jsme si vydělali peníze, za který si pak kupujeme to, co potřebujeme. A mně přijde potřeba, pokud se člověk chce zamyslet nad svým životem, tak se potřebuje zamyslet právě nad na prvním místě, protože jsme součástí nějaký finanční ekonomiky, nad tím, co vlastně potřebuje a jak moc to má popletený s tužbama, což jsou dvě vlastně jiné polohy. Každá z nich je na samostatný coaching. Je to tak rozdílný jako hlad a chuť. Ano, a vlastně jsou nám cíleně míchány, aby jsme si je popletli a pak nakupovali blbosti, které nepotřebujeme. V domnění, že jde o život. Tak to je první věc. A druhá, jak si chci nastavit rodinnou ekonomiku vlastně. To jest, co vlastně si můžu udělat a chci si udělat sám, protože dost často je to zajímavější, než si to někde koupit. Co si udělám v rámci rodiny, co si udělám v rámci sousedské komunity a jiných komunit, co dokážu získat v přírodě a co teprv potom si vlastně musím nebo chci koupit. A dost často můžu zjistit, že těch peněz potřebuju daleko míň, než normálně mám pocit, že potřebuju. A to jsme mohli teďka zažít během toho roku, myslím, dost přesně, fyzicky. Přesně. Tohle si myslím, že hodně lidí si osahala. A z toho pak jako může vyplynout úplně jiná práce, než vlastně já dneska vidím. A tak pak taky ještě jako... A ještě co z toho vyplývá... No promiň, Tome, jo, chtěla jsem prostě, říkej. Ale nemůžu. A ještě co z toho vyplývá pro mě, je i zvědomění si vlastně té své hodnoty, co i já mám a umím pro uspokojování jakoby potřeb jiných druhých. A to, co já si myslím, k čemu by, kde já vidím tu vizi budoucnosti a k čemu si myslím, že ten COVID jako vlastně hezky jako nahrál, je to, že my budeme obcházet i ten finanční systém těma výměnama.
Takže já třeba každý. Nabízím osobní konzultace typu nemáš na osobní konzultaci, protože jsi ve finančním tom, tak mi řekni, co máš. Jo, uklid, uklidíš mi byt? OK, já ti za to dám prostě coachingovou konzultaci. Jo. Uvaříš mi jídlo pro mě a pro celou rodinu? OMG, já ti za to dám konzultaci. Uděláš mi masáž? Není problém, já ti zase zkonzultuju tvůj problém, protože ten zas umí to a ten zas ono a všichni dohromady uděláme přesně, moc. Jo, a já si myslím, že toto začneme dělat a myslím si, že v rámci jakoby IT i začnou vznikat prostě ty aplikace jednotky. Uh-huh. Oni už existuje Hertnet, existují ty leci, Pralec je pražský, Budějovice má prostě lec a tak, jo, uh-huh. kde už uh-huh. existují ty platformy, kde si můžeme zvědomovat, jako co nabízím a co potřebuju a, uh-huh. a rovnou jako to najít na tom jednom poli. Ale myslím si, že jich bude radikálně přibývat tady těch výměn a zároveň to bude i způsob, jak žiju. Protože samozřejmě, pokud já někomu dám konzultaci a ten někdo mě namasíruje, nebo mi uvaří, nebo mi uklidí v mém bytě, v mém intimním prostoru, tak ten vztah je samozřejmě diametrálně odlišný, jak když přijde někam jako do nějaký mý hrozně hezký jako kanclu vlastně, jo, kde já jsem ta paní chytrá, on je teda ten pan zoufalej a já mu teďka jakoby dám nějaký návodný rady a on odejde a už se nemusíme v životě potkat. Jo, taky se ta vlastně naváže ta energie, ten způsob života a taky při každém dalším setkání, když se uvidíme, tak bude vřelejší a tím i terapeuticky můžeme dál, protože ta naše srdce k sobě budou otevřenější a veškerá terapie, že stejně jenom se načítají prostě systémy, jo, ty slova jsou jenom forma, na jakou jsme zvyklí. Jo. To znamená, že ten klient si stejně vždycky načte jenom to, kam došel ten průvodce zrovna. Nic víc, nic míň ani nemůže, nebo takhle, taková je víra má. Taková je moje zkušenost, tohle já věřím. Aby tohle mohlo fungovat, že budeme moc začít bartrovat a tím se vyvážeme trošku z toho krysího závodění a vydělávání peněz děláním něčeho, co nás netěší. Více ten život užívat. Tak podstatný rys je vlastně mít co nabídnout. Víš, že já pokud prostě jako sedím u nějakého počítače a dělám prostě reklamu na nějaký jako pivo třeba a vlastně neumím vypěstovat si jídlo, uvařit, pít si chleba, opravit barák, opravit... Co já vlastně jako můžu nabídnout, víš, že... Já jsem prošla touto panikou, přesně touto panikou, protože nepatřím úplně k těm praktickým, kdy jsem říkala, tak a já jsem v háji, jo. Já jsem vyjmenoval prostě, praktický věci. Já nemám to zahrádku. A pak jsem říkala, no jo, ale já budu ta záminka, která večer udělá to, že se sejdou ty sousedi a já vytvořím to, že to bude ten velký zážitkový večer, který bude ten odrazový bod potom pro tu komunitu, která když se potká, tak se bude odkazovat tady k tomuhle večeru. Jo. Já udělám tu radost třeba, tu kvalitu toho života. Já tam nesu ty kvality k tomu prožívání. A v ten moment jsem se uklidnila. No a teď to dělám, že jezdím po těch soukromých besedách normálně k lidem domů. Že? No nic, pojďme ode mě. Protože ty toho máš... Já už ani nevím, Já už bych... Pojďme už k nějaký tečce. Bychom, no, musíme prostě k tečce. My prostě s Tomášem, a to slyšíte sami, to máme tak, že prostě nám každý to téma otevírá ty další témata, o kterých bychom rádi mluvili a i rádi si je vyměňovali a obohacovali se. Ale já bych teďka ráda zveřejnila a zvědomila vlastně Tome, pokud by si pro někoho byl inspirací a on si chtěl víc jako přečíst třeba co si napsal, protože u toho čtení se můžu zastavovat, můžu si k tomu vracet, můžu si tam psát poznámky, můžu si víc s tím pracovat jako s pracovníma knihama, tak za A bych odpromovala teda knihu, která je v tuto chvíli nejaktuálnější a které jeden člověk byl tak nadšený po přečtení tvé knihy, že jich koupil 100 to sám od sebe a rozdává je lidem, starostům a všem, u kterých předpokládá, že by si měli přečíst, což mně přijde, že je takový jednoznačný potvrzení, prostě, že to není úplně jakoby blábol, pokud to někoho takhle inspiruje, tak se to asi někde něčeho podstatného v nás dotýká. Tak prosím tě, jak se ta kniha jmenuje? Dobrý život ve stínu konzumní společnosti. Dobrý život ve stínu konzumní společnosti, pište si. A ty si na to konto, že ten člověk teda jich koupil 100, ji nabízíš zdarma? To, nebo jak se tohle vyvíjí, to vlastně mě to tak jako dojalo a nadchlo. Vlastně mě to jako asi
myslím, že ta dominantní emoce bylo dojetí, že někdo vlastně něco takového udělal. A říkal jsem si, že vlastně jako narušil svým způsobem vesmír a že je potřeba ty energie nějak jako vyrovnat. Tak jsme napsali na net, na Facebook, že prostě jo, takhle, pozor vlastně, ono se to potkalo ještě s jednou věcí, já už jsem na ní zapomněl, a to je to, že tenhle ten čtenář skoupil teda 100 knih a asi den předtím se stala jedna věc, že mi napsala paní a ptala se mě, jestli tenhle ten báječnej eko, bio, lokální, zero waste, životní styl je možný v České republice za méně než 13 000 měsíčně. Jo, to jsem četla. Jestli to někdo zkoumal. Ano. A mě vlastně se tím otevřelo téma, který já mám latentně nějak někde jako zarupaný, protože pozoruju tu chudobu, ano, že jo, ano, vidím teď ještě vlastně v tom covidu, ani nevím, jak se to zrychlilo. Ano. A vlastně se sami snažíme žít nějak vlastně jako skromně. A tak mi vlastně jako došlo, že tohle by mohl být dobrý způsob, jak nějak jakoby vyrovnat energie v tom vesmíru. A řekli jsme prostě, pro koho z vás ta knížka je drahá, že 589 korun, myslím, že to stojí, tak pokud je to pro někoho moc, tak se prostě mě ozvěte. A napsalo 25 lidí, z toho 24 žen. Z pravidla napsali, jsem samoživitelka, nebo ano, prostě ano, na penzi, nebo ano, studentka. Ano, ano. Tak, ale to je totiž to vědomí toho, že všichni jsme jedno a že ta energie proudí a že přestaneme prostě tak lokálně čumět, má dáti dál, a uvědomím si, jo, já jsem poslala něco do sítě, do systému, do pole, a mně to přijde tady odsaď, my jenom nejsme zvyklí mezi tím dávat jako souvislost. Já s tím pracuju už hodně dlouho, tady s tímhle systémem, že prostě vidím jakoby možnost, že můžu něco prostě darovat, a mě to činí velkorysou, a pro mě cítit se velkorysá je důležitý. Super, takže já dostávám ten dar toho krmení, když já můžu něco dávat. A velmi často registruju, že na to konto se mi třeba někde splní nějaký přání, nebo že dostanu nějakou práci. A kolikrát to bývá i ve stejných částkách, jo, že je jako jasná ta souvislost. Jo. Prostě, ono to účetnictví se někde vede, to je pravda. No. Jo. Já za sebe mohu říct, že mě ty účty prostě sedějí a fakt se vyrovnávají. Jo. A to i na úrovni těch vnitřních procesů. Že já tam někde něco uzdravím, setkám se s nějakou svojí křehkou částí, nějak ji obejmu, něco v sobě prostě uvolním z těch starých otrockých vyděšených softwarů, a v realitě prostě se mi začnou dít opravdu úžasné věci. Jo, jo. A toto, jako já sleduju 20 let, takže mám těch důkazů nabraných funguje opravdu to. Stovky a sdílím to s ostatními a funguje to. To. Moc se mi to líbí, že si vlastně inspirací nejen tím, co píšeš v té knize, ale i tím, jakým způsobem v podstatě distribuješ tu knihu. A ještě bych zdůraznila, že toto já vnímám, že je ta nová země, že začneme fakt vnímat jinak. Jo, jo. Jo, že... Ale já mám ti pocit, když o tom teď takhle jako tě poslouchám, že jsme si to tady říkali vlastně o přestávce nebo na začátku, že já jako periodicky padám do nějakého jako žalu ze stavu světa. Ano, a ta kniha vlastně vznikala 5 let a je to pro mě takovej vlastně jako ze všeho, co dělám, že toho píšu hromady, tak takovej jako hlavní příspěvek do té veřejné diskuze. A vlastně hledám, tím, ona není, že jo, vlastně tak jako možná to tady nepadlo, že ty naše knihy nejsou v běžné distribuci, že jako člověk je nenajde v Luxoru, takže hledáme způsoby, jak je dostat k těm správným lidem, a ve finále to musí nějak jako finančně fungovat, ale ne nutně jako... Každá kniha rovná se prostě... 582 korun, ano. Že dost toho mýho jako jednání je řízený tou snahou jako přispět do té diskuze, protože si myslím, že to je to, co momentálně nejvíc potřebujeme. Pohnout dějem. Aby jsme pochopili, co se to už tady o tom taky mluvili, že jo? Co se to vlastně jako děje a jaký jsou alternativy, protože ten čas zoufale prostě jako mizí, který máme ještě na možnou jako záchranu. Ano, no. Ano, přiškrcuje se ta smyčka. Já bych teda v tuto chvíli tě poprosila o to, kde mohou lidé najít informace o tvých knihách a jakým způsobem si je mohou koupit? Máme nakladatelství, to se jmenuje people.com.cz, tam je e-shop, ty knihy jsou vlastně i v distribuci, máme hromadu takových drobných distributorů, takže se dají najít vlastně i v drobných krámcích a v jiných e-shopech. A pak jako informace
v mých dalších aktivitách, jsou na mých stránkách. To, mý příjmení normálně se dobře... Normálně Tomáš Heisler. Prostě. No, to se píše zprostě. To normálně Heisler je počeštěný chalupník, Hausler, ale jinak je to Heisl. Jako zprostě, možná to byl to psal. Jako nedobrý soused tady tenhle chalupník zrovna. Neměl třeba hezký vztahy a ty to teďka čistíš tu karmu, že máš naopak velmi hezký vztahy. No, ale jen já to vždycky takhle jako se snažím říkat humorně, protože pak se to dobře pamatuje. Ano. Většina z nás to slovíčko někdy psala, ano, takže Heisler, ano. Že to, těch forem Heislerů je hodně, že Heislar a tak dále, takže tomasheisler.com, tam jsou vlastně informace o tom co dělám a kde třeba po covidu bude možný se potkat. A ty jsi říkal, že hodně píšeš, ale píšeš teda i, vím, že chcete vydávat další dvě knihy, to jsem, všechno se, já sleduju tvůj Facebook, ze kterého teda teďka odcházíš, ale ty příspěvky tam zůstanou. A kam teda všude ještě píšeš? Do blogů, do To najdeme taky na tom, no, Tomáš to, Heisler, jo? No, jako tam je můj blog a tam jsou odkazy na další blogy. Tak, no. Tak. Takže toto je prostě úplně centrální kontakt, od kterého potom už se jako zorientují, když budou potřebovat tak. Cokoliv. Takže kdo touží po téhle knize a nemá na to, tak je v pořádku si to furt platí, napsat. Ta nabídka stále platí. A nebo nabídnout nějakou protislužbu. A nebo někde někomu jinému nabídnout nějakou protislužbu. Přesně, jo, dostala přesně. Jsem knížku, uvařím sousedce, nebo zajdu sousedce pro nákup. Já s tím třeba takhle jako pracuju. Já jsem měl jedno vlastně pár let už, možná bychom to mohli znovu otevřít, protože doba se změnila, ale přišel jsem za naším účetním s tím, že my vlastně, my žijeme jako velmi nízko rozpočtově, nemáme hypotéku, nevlastníme auto, fakt jako žijeme, kde bydlíme, takže těch peněz potřebujeme málo, ale co potřebujeme je jídlo. Tak já jsem vlastně přišel za účetním, jestli by to šlo, jakože že prostě za mý služby nebo za knihy bychom dostávali jídlo. A on mě vyhodil s tím, že prostě to nejde takhle. Ne. Na tohle nejsou téčka, já mám ekonomku, na tohle nejsou téčka, nevím, kam by možná do materiálu. No, ale jak říkám, doba pokročila, to je možná 5-7 let, tak asi to znovu otevřem. No, já si nemyslím, že to otevřete přes účetnický systém, že to je starý Matrix. Nebo přes nějaký. Prostě to začnete dělat. No. Prostě to jakoby vyhlásíte a začnete to dělat. Budu se ozývat přímo ti farmáři. Tím, že jsme to tady o tom promluvili, tak už to vesmírem letí, už jsme to poslali do éteru. Já bych ráda zdůraznila, že dnes jsme do éteru poslali opravdu spoustu věcí. Já, Tomáši, bych chtěla pohovořit právě, že vím, že prostě žijete tím dobrovolně skromným způsobem. O tom jsem chtěla mluvit, to by bylo tak na hodinku. O té slušné firmě jsem s tebou chtěla mluvit, to by bylo tak na další hodinku. Ty jsi přišel na 6, aby si byl brzo doma, protože pak budeš unaveňučky, tak si tady strávil celou tu relaci, o to mě prostě pobavilo. A spíš nám to jakoby graduje a ta energie se zvyšuje, než že by nám padala. Já ti moc děkuju, že jsi přijal tuto návštěvu, protože ty jsi pro mě ten host snů, se kterým pro mě má smysl dělat rozhovor, protože koukáme stejným směrem, jsme pro sebe stimulující a zároveň já teda odcházím tady z tohle s 10 poznámkama toho, koho si chci pozvat příště, jak to ještě udělat, co bych ještě jako měla dělat a já věřím, že to, že my máme tady tento rozhovor, že diskutujeme o těchto věcech a vím, že ty o těchto věcech diskutuješ s celým svým soukolím a já o těchto věcech diskutuju s celým svým soukolím už 20 let, vlastně se nebavím o ničem jiným, než o hledání té nové vize, protože samozřejmě ta stará nás prostě zabíjí, to je jako evidentní. Mm-hmm. Tak v mnoha podobách, ať si každý představí pod slovem zabíjí, co chce. O tom bychom taky tady se mohli jako bavit další půl hodiny, jenom o definování pojmu, který jsme tady dneska tak běžně používali. A já věřím, že těmito hovory vytváříme ten nový Matrix. Jo. Já si totiž nemyslím, že nový Matrix bude, že někdo přijde chytrej, kdo to sám doma někde vymyslel a teď nám to tady jako připravený prostě nasadí a my si do toho zase jak ovečky vlezem. Já si myslím, že to budeme vytvářet právě těma setkáníma, sdíleníma, hledáním, debatama a to, že to setkání, sdílení, hledání a debaty si užíváme jako radostné, jako tvořivý proces, já v tom vidím jas, jak to vidím v těch obrazech, ten jas, tak to je ta hlavní kvalita toho nového Matrixu. To, že je to v té radosti, v té laskavosti a v té tvořivosti. Jakmile je to v konfliktu, v úmoru, v úkoru, tak je to vlastně krmí starý Matrix. Ano. I když máš původně dobrou jakoby ideu, ale ta forma je starometrixová a tím pádem prostě nepovede k té
lehkosti, nějaké bytí, po které vlastně toužíme, protože v nabídce tady je, ta planeta je rajská, to o tom přece tady nebudeme diskutovat. Podíváme se na jakýkoliv dokumentární prostě pořad a člověk je v tom božském prostě úžasu z té krásy, že jo? Podíváme se na lidskou bytost a musíme být v úžasu z té krásy. Takže já ti děkuji, já jsem v úžasu z tvé krásy, vnitřní, vnější, ze setkání. Z našeho tady všeho. Vidíte, že jsem prostě úplně v emocích šťastná, že já si tím totiž tady tímhle s tím dnešním pořadem je pro mě zlomovej v tom, že já si definuju, co já chci tímto svým vysíláním dělat, co je ten můj smysl zatím. A je jedno, že v tuto chvíli nás tady přímo na Facebooku v té nekvalitní podobě sleduje 10 lidí. Bude to prostě na www.pravedomacíradio.cz v archivu a my už si to potom těma sítěma, těma odkazama můžeme šířit do aleluja. Jo, teď jsme něco udělali pro nějaký omezený počet lidí, ale to, co se bude dít v budoucnosti, až lidi na základě toho, že prostě Simča Stardance fandíme, jí řeknou, ty vole, co je ta Babčáková zač? A narazí na Pravý domácí rádio a v ním narazí na archiv a na mých stránkách narazí na odkaz prostě s Tomášem Heislerem, u kterého bude napsaný, prosím, věnujte tomuhle pozornost. Jo, tak se to bude šířit třeba za půl roku, třeba za rok, to my nevíme. A taky nejsme jediní, kdo to šíříme, jo, ať to nevypadá, že jsme tady nějací jako spasitelé, jako jsme spasitelé, ale jsme jedni z mnohých spasitelů. Jo. Na planetě v tuto chvíli je nás 100 000 určitě, netroufám si říct, jako jak je to s milionama, to si netroufám říct, ale 100 000 má těchto jakoby bytostí, který už jsme naladěný na ty nový vize a už je vidíme, ty lodě těch vizí už připlou. Jo, můj vnitřní muž je Indián, který sedí na skále a kdykoliv já za ním přijdu s nějakým problémem, tak on mi vždycky říká, holky, to je vaše, já čekám na ty vize, protože já je musím přivítat, abych je uvedl, jako, abych o nich informoval ty ostatní. Jo, takže, a já jsem to dlouho viděla jako mlhu, pak jsem viděla v té mlze obrysy, pak jsem viděla, jak ty obrysy se přibližují a teďka v posledních, a ta akcelerace je obrovská, bavíme se fakt o týdnech, vlastně mi to spustil slunovrat prosincovej, mi spustil, že ty lodě já už vidím. Prostě. Já vidím konkrétní věci, teďka jsem na Blaníku prostě viděla normálně draky vytvořený jako jako biomechanické bytosti. Jo, biomechanické bytosti z duší, s vědomím. Jo, ale to jsme někde samozřejmě za 50, za 100 let. Ale Bůh ví, jako proč ne, když já už to vidím, tak už to tady někde lítá, že jo? Já jsem to od někaď načetla, já jsem to nevymyslela. Já už to jenom vidím, jak se to děje. A čas je relativní. Takže Tome, děkuji ti moc za návštěvu. Já jsem taky nadšený. Až tak, že si myslím, že nebudu spát. Já taky si myslím, že nebudu spát, no protože mi to samozřejmě pojde. A my jsme se tady potkali dva insomnici, takže zdravíme všechny insomniky a přejeme vám krásné sny o dracích a o tom, jak na nich lítáme, protože jsme na sebe napojení tak jako v Avataru. Prostě si to zařídíme tady na planetě Zemi, to, co se nám líbilo tam. Jo. Respektive ono to tady celou dobu je, my to jenom prostě začneme zase cítit a žít hlavně. Děkuju. Tak dobrou noc. Dobrou. Rádio, které dává smysl. Pravé domácí rádio.